Tak, já vás tady vítám všechny, jenom v krátkosti představím Mária a pak mu předám asi slovo, protože nejvíc bude mluvit jako dneska on o těch všech věcech. Mário je za mě jeden z předních českých odborníků na zákaznickou péči, už se tomu věnuje několik let, je zároveň autorem jeho vlastní aplikace nebo programu, jak to říct, Supportbox na podporu a zákaznickou péči. Tohoto téma taky konzultuje, školí, my se taky několik let známe, Mário bydlí nedaleko, jako tady ode mě v jedné ulici. Právě 500 metrů. 500 metrů, takže i se známe delší dobu tímhle tím způsobem. Teď dokončuje knížku, takže to je taky taková zajímavá věc, bude to první knížka, pokud dobře vím, o zákaznické péči tady u nás, takže možná taky se na to dneska dostane. Jo, pokud máme, tak taky, no. Tak možná, Mário, jestli by si něco doplnil za tebe a pak můžeme skočit rovnou už na věc. Já tady mám nějaké otázky, které poslali zase účastníci Boostu také dopředu a pak samozřejmě bude prostor i na otázky ostatních. Jo, já děkuju Danovi za krátké představení a vlastně vyjmenoval jsem asi tak jako všechno, čemu se věnuju, vlastně to cokoliv kolem zákaznické péče, protože řekněme 90% času zabírá věci okolo toho helpdeskového nástroje Supportbox, který jsi zmiňoval. A na to právě, aby člověk dokázal dělat kvalitní nástroj, tak si myslím, že za A ho sám musí používat, to je jako logický, ale za B i potřebuji mít jakoby vhled do těch firem. A zase na druhou stranu, jako i díky tomu nástroji, i díky nějaké historii kolem té zákaznické péče, tak si myslím, že mám co těm firmem nabídnout a co jako s čím jim pomoci. A ta moje zkušenost je, že i po dvou, třech schůzkách prostě ta zákaznická péče se dá posunout 20-30% v libovolné metrice, na které zrovna teďka jako pracuje ta daná firma. Takže ty zkušenosti jsou tam velké, hluboké a jak tam zmínil knížka, a tady mám finální teďka výtisk zatím jako na to, abych si to tady označoval, mám tady i zvýrazněvač, se kterým jsem se tady před chvilkou hrál, kde si zvýraznil nějaké věci, které tam ještě nejsou úplně tak, jak by si představoval. Takže ještě taky to finální čtení, finální úpravy a bude to za 14 dní nebo za 3 týdny do tisku. Bohužel tiskárny české nemají papír, takže rád bych to stihl dříve, ale nejde to. Takže tolik asi jako ke mně, já bych to úplně nerozpitval, já si myslím, že kvůli mě tady nejsou účastníci, ale jsou tady kvůli tomu, aby dostali odpovědi na své otázky, takže pojďme na to. Super, hele, tak já rovnou tady jako vezmu první, co jako dorazili a samozřejmě můžete se tady v průběhu toho přenosu ptát, dávat vaše otázky případně do chatu, anebo pak můžeme se propojit i na moje klasické formu audia a můžeme se bavit i hlasem, jak se říká. Hele, takže první otázka, která tady přišla, je, jaké statistiky sledovat a jaké jsou správné hodnoty v rámci té komunikace. Jestli za tebe prostě máš nějaký metriky, podle kterých se dá třeba vysledovat, jestli ta komunikace je vedená správně, nebo jestli přináší ty výsledky, jak by měla, no, fůzovka. Jo, to je dobrý dotaz. Ono to bude u každého trošku jinak, jo, ale pojďme si říct takový jako pravidlo pravý ruky, nebo tak od čeho se odpíchnout. Tak úplně nejdůležitější věc je vůbec vědět, kolik těch dotazů chodí. Jo? Kolik dotazů chodí na těch kanálech, na kterých působíme. Takže kolik chodí na chatu, kolik chodí na telefonu, kolik chodí na mailu, kolik chodí na sociálních sítích. A to nejen v té absolutní hodnotě, jako abych to teďka si spočítal dneska, ale abych to nějak mohl sledovat v čase a vývoj, jestli mě to jde nahoru, jestli mě to klesá, nebo jestli to stagnuje. Proč je to důležité? Protože prostě bez toho, aniž byste věděli, kolik máte dotazů, tak nedokážete dál tu zákaznickou péči optimalizovat a posouvat. A je důležité taky, aby s množstvím objednávek vám nerostlo úplně stejně množství dotazů na vaši podporu a ta zátěž té podpory. Protože když si představíte, že byste měli 10x více objednávek za den, za týden, za měsíc, to je jako jedno, a stejně tak 10x více dotazů, tak to není úplně dobře nastavená zákaznická péče. Jo. Zákaznická péče je ideálně tak, že objednávky vám rostou velmi, velmi strmě nahoru, ale zatížení zákaznické péče jde jenom lehce nahoru. Těch metodek toho docílit je jako tuna, jo. To je prostě to právě, co s těma firmama jako řešíme. Jo, takže tady ty počty, to je jako číslo jedna. A když víte počty, tak hnedka druhá věc potom je třeba rychlost. Takže když jako vím, že mě přijde 100 dotazů, já nevím, za den, za týden, za měsíc, podle toho, jak máte velký shop, tak podle toho jako zjistit si, jak rychle je dokážu odbavit. No a
tady si můžeme dát nějaký, jo, co se týče počtu dotazů, to vám neřeknu tu metriku, to má každý jakoby jiný, taková nějaká jako metrika u běžného e-shopu je, že zhruba poměr 1:3, jakože na 1000 objednávek mám 300 dotazů, jo, to je takový nějakých 300 až 500, prostě podle toho, jak jde, pokud jakoby se snažím být vyložený nápomocný těm zákazníkům a tlačím tam ten kontakt a vyzývám je k tomu kontaktu a vyzývám je k tomu, aby se ptali, tak to může být i nadpoloviční většina. Samozřejmě ne všichni pak se nakoupí, jo? Ale ten poměr je zhruba takový. Co se týče rychlosti, tak tam si zase můžeme říct takový ty pravidla pravé ruky. E-mail do 24 hodin, jo, to je jako nejpozději do 24 hodin, ideálně jako v řádu hodin. Třeba naši zákazníci mají SLAčka, jako který kde jako chtějí odpovídat do 30 minut. Co se týče chatu, tam je to celkem jednoduché, prostě když odpovíte pozdě, zákazník odejde. Celorepublikový český průměr je někde okolo 2 minut. Zahraniční statistiky říkají, že je to 44 vteřin, po které jako odchází ten zákazník. Já si myslím, že minimálně první odpověď by měla být jako v řádu jako jednotek vteřin. Jo? Prostě minimálně dobrý den, nebo ahoj, podle toho, jak ten zákazník pozdraví. A tím si koupíte další 2 minuty na to, abyste se smolili odpověď na to, na co se ptá. Co se týče telefonu, brát na jakoby první dobrou, na to první zavolání, nenechávat to padat někam do nějakých hlasových automatů a pak navolávat zpátky, ale prostě brát ty telefony už ve chvíli, ten zákazník volá. A co se týče sociálních sítí, tak tam je to v řádu, jako řekněme, 10 minut. Jo? Ve své podstatě takové dobré pravidlo je, když si představíte svého nejlepšího kamaráda nebo svoji nejlepší kamarádku a píšete strašně důležitou zprávu, že jste se teďka rozešli se svým přítelem či přítelkyní či manželkou či manželem, jak rychle chcete, aby vám ta protistrana na to odpověděla. Jo, vy máte teďka nějakou heartbreaking situaci prostě a potřebujete to s někým pořešit, a potřebujete, aby vám někdo zareagoval, jo? Takže potřebujete, aby vám na to první zazvoní, ta kámoška vzala ten telefon, potřebujete na to messengeru, aby vám odpověděla prostě, ano, byl to blbec, jsi super, že jsi se rozešla. A to stejný na tom mailu prostě. Jo, takže to jsou taky jako pravidla pravý ruky, jak tomu přistoupit. No a pak je jako hromada další metrik, které nám pomůžou to dál zlepšovat, jo? Takže pak je třeba hodnocení spokojenosti těch zákazníků. Takže když budeme zlepšovat tu rychlost, tak rychlost se dá zlepšit velmi jednoduše. Že jo? Máte zboží skladem? Rychlá odpověď. Ne. Jo, to je velmi rychlé. Tam jako není co řešit a máte odpovězeno za pár vteřin. Ale ten zákazník nebude úplně spokojený. Takže proto je tam k tomu potřeba přidat tu sledování té kvality a hodnocení té kvality od těch zákazníků. A právě tu na dalších. Jo? Takže rychlost nebo počet zodpovězených první odpovědí a tak dále, a tak dále. Ale myslím si, že když budete sledovat ty 3 hlavní, jo, počet, rychlost a kvalitu, tak vám to velmi, velmi dobře postačí do toho začátku. Mm-hmm. Ještě, jestli se k tomu můžu zeptat za sebe, jakoby, co by mě zajímalo, protože ty jsi říkal, že standardem třeba v rámci e-mailu je odpovídání do jednoho dne a pak jsi říkal, že máš klienty, kteří se třeba snaží odpovídat do 30 minut. Máš osledovaný nějak, jestli se u těch e-shopů nebo u těch tvých klientů, kteří třeba na tomhle tom zamakali a zlepšili se ať v rámci reakce na mailech nebo na chatech nebo kdekoliv, že se zvedl pak ten konverzní poměr nebo počet objednávek? Jo, hele, máte od těch klientů i potvrzené, jo, já jsem se jich ptal právě jako, proč to má až tak hardcore. A ono je to logický, ta doba je dneska rychlá, prostě když něco chci, tak si to chci objednat a ten, kdo mě první odpoví, u toho to nakoupím. Takže se zvedl těm potom e-shopu, nebo těm firmám, potom ten prostě konverzní. Jasně. Jo, protože zákazník, my jsme dělali jako různé výzkumy. A jeden z těch výzkumů bylo vlastně největší strachy zákazníků při nákupu v e-shopu ve vztahu k zákaznické péči. Jo? Hmm. Největší strach, 56%, je, že zákaznická péče neodpoví. Hmm. Jo? Druhý největší strach je, že bude muset opakovat ten stejný požadavek vícekrát. Jo? Já začnu od toho druhého. Já jsem teďka mi tady vypršelo pojištění, nebo vyprší mě pojištění auta. Já jsem potřeboval to zrušit, volal jsem do Uniky, kde to pojištění mám a ta paní si ověřovala jméno, prostě
co tam bylo, adresa firmy, název firmy, ičo firmy, jo, a tak dál. A pak mi řekla, že vlastně jako to se mnou dokáže vyřešit a musí mě přepojit na obchodní oddělení. Tak mě přepojila na obchodní oddělení. A tam se mě paní ptala úplně na to stejné, na co já už jsem odpovídal. To bylo hrzný, já jsem se jí ptal, jestli to musím opravdu opakovat, ona mě sdělala, že ano, opravdu musím. Jo. Tak jako toto je tristně nastavené právě, přestože se všechno nahrává, přestože všechno mají nahrané, takže už jednou ty souhlasy ode mě mají, ví, že ten telefon je přepojený, jo, prostě toto všechny ty moderní nástroje umějí krásně zaznamenávat, to je úplně jako, jo, to je, jako já už jsem v tu chvíli tak vytočený, že prostě kdyby mě tam jako řekla, že mě to nezmění, tak tu chvíli od ní odcházím, jako jo, prostě já to stačilo jedno slovíčko, naštěstí to nějako dopadlo a to ještě jsem čekal 10 minut na tom jako na té muzice, než mě vůbec spojili s tou první paní, jo, jako já jsem si chtěl udělat kafe, chtěl jsem si vypít kafe a na stole přede mnou hrála muzika, jo, to je hrozný tohle, tak takhle prosím ne. Hmm. Ještě, že se tím živíš a měl jsi to jako příklad, který můžeš aspoň tak recyklovat v rámci nějakých názorných ukázek. Jo, ale já těch příkladů mám jako tuny, protože že jo, i od tebe mám nějaké příklady, ale i spousta dalších kamarádů mě posílá vždycky ukázky jako právě jak dobré, což je velmi málo kdy, tak hlavně ty jako špatný, jak to někdo někde pokazil. A včera mě právě takhle naštvaně jako posílal třeba taťka, který mu přišly sklenice s medem a jedna byla rozbitá a vlastně potřeboval to reklamovat na DPDčku a nebyl schopný přes toho chatbota se dostat k tomu, že potřebuje něco reklamovat. Jo, ten se ho furt ptal na číslo objednávky a říkal mu, kdy objednávka bude doručená, jenomže ona už byla doručená a to jsou ty rozmezí, že jo, doručíme vám balíček mezi 8 a 17 hodinou, to je super zákaznická péče. Takže aspoň víš, že by to mělo být ten den, no. Když se podaří. Ale já taky dneska na jeden takový čekám, no. No, super. Druhý dotaz tady dorazil a to je i téma prakticky, co by mělo být dnešním gro toho dnešního povídání je a hodně se to opakovalo i o těch účastníků Boostu. Jak se připravit v rámci zákaznické podpory na Vánoce? Protože samozřejmě ten nápor tam je vždycky větší, těch dotazů chodí víc. Za tebe zase, ty už si máš zkušenosti, tím, jak máš let do víc e-shopů, do víc firm, co oni dělají, co se jim osvědčilo a co naopak třeba ne v rámci ty vánoční doby, co jim dokáže tu práci zefektivnit anebo naopak třeba i zavařit. Mm-hmm. Super, hele, super dotaz, jo. Šikovný lidi. Jinak vaše Klucka, Radka a Richard, kdybyste měli jakýkoliv dotaz, tak měl tady napište do chatu, jo. Odpovíme ho rovnou, ať nemusíme tady jenom odpovídat to, co se ptali účastníci. Offline, tak říkajíc, ale pište, nebo se přihlašte a klidně mě ho položte live. Velmi rád vám ho zodpovím. Tak, Vánoce, hele, první, co je potřeba říct, jo, a teď to vysíláme, je 13. října, jo, a od začátku října do posledního týdne před Vánoci se množství dotazů více než dvojnásobí, jo. To je úplně jako první věc, kterou je potřeba si uvědomit. Takže pokud teďka jedete nějak trošku jako na hraně, jo, že to úplně jako ne třeba jako stíháte, tak věřte, že stíhat nebudete. Jo. Pokud jedete teďka jako na půl plynu, prostě jako lehárko, kafičko, jo, tak se dostanete tak do dobrého tempíčka a budete jako fajn. Takže to je jako první důležitá statistika a vidím to každý rok. Každý rok prostě to máme jako potvrzený, že prostě od začátku října do nějakého 15. 20. prosince to je x2 až x2,5 to množství dotazů, které přichází. Je to logické, prostě lidi nakupují, že víc dotazů, prostě doporučte mi a tak dále. Takže to je první jako uvědomění, jestli vůbec kapacitně, zdravím, někdo nový přišel, takže jestli kapacitně vůbec to budete jako schopný, zdravím Ondro, jestli to budete kapacitně vůbec schopný zvládnout. To je úplně alfa a omega. Pokud ne, tak máte někde problém. Druhá věc, samozřejmě tady trošku jako, si nahraju domů, jo, k support boxu, ale nemusí to být nutně support box, že těch helpdeskových nástrojů v Česku je hodně, ale zamyslete se přes co vůbec těm zákazníkům odpovídáte. Jo. Jestli jim odpovídáte tady přes obyčejný telefon, jestli jim odpovídáte přes Outlook, Gmail a jestli jim na sociálních sítích odpovídáte tak, že musíte vlít na ty sociální sítě a tam odpovědět, tak to samozřejmě strašně zdržuje. Nevíte z toho ty statistiky, o kterých už jsme se tady dneska bavili. A velmi těžko se s tím pracuje, velmi těžko se ta práce deleguje, velmi těžko se řeší směny a tak dále. A klidně mi tady do chatu napište, jako co používáte teďka pro odpovídání e-mailů. Ať to uděláme trošku interaktivní, ať vás tady trošku zapojím a ať vím, jestli posloucháte.
vás tady sice jenom pět, ale věřím, že aspoň jeden z vás mě odpoví, jako napište, co teďka používáte na odpovídání na maily. Nebo na telefony, jo, klidně. Proč to zmiňuji? Protože vlastně, když tam jdete 3-4 prostě v tom Gmailu, jak poznáte, že na něco někdo už odpovídá? Že už má rozepsanou odpověď? Jo, zbytečně budete trávit čas na tom, že budete groove, super, jasně, super, Richarde. Že budete trávit čas na něčem, co už odpovídá někdo jiný. Jo, to stejný, když jsem tady ukazoval třeba mobil nebo pevnou linku, která vede SmartSAP, bratko, skvělý, která vede někam do kanclu a vy to budete potřebovat odpovědět po pracovní době nebo tam budou, zbytek týmu bude vytížený, tak prostě to bude zdržovat a bude to brát strašně času. Jo? Takže fakt zvážit nasazení nějakého toho nástroje. Nasazení takového šikovného nástroje je otázka jednoho dne, jo? A to je od nějakého zavolání po prozkoumání, po přesměrování, po nasazení chatu na web, po nějaký nastavení základních odpovědí a tak dál. Prostě to úvodní nastavení vám zabere řádově, že my to děláme jako řádově za minuty nebo desítky minut. Vy, když to budete dělat poprvé, tak to třeba zvládnete jako za 2-3 hoďky, prostě úplně super, super nastavit. Jo? A takže to je prostě něco, co ještě dneska máte bez problémů šanci stihnout nastavit. A my to třeba vidíme u nás jako na přílivu nových klientů. Jo? My jsme měli přes léto jako nějaký příliv, pak bylo září, to se trošku zvedlo a teďka říjen, to je masakr prostě, jo, nám prostě puf, takhle jako vylítl počet novej zájemců, protože přesně to, co vám tady teďka říkám, tak se teďka uvědomilo spousta firem a řekli si, tyjo, hele, my ty loňský Vánoce, to jsme trošku zadrbali, tak letos to chceme zvládnout a prostě nám, jako my máme proti létu třeba 2,5 násobně větší zájem, než jsme měli přes to léto, že jo, a to je vždycky jako mrtvější. Jo, takže to je jako věc number one. Věc číslo dvě. Hele, já vám tady ukážu takový jeden obrázek, jo. Jak to většinou... Já musím povolit sdílení, počkej, no vždycky tady, teď by to mělo fungovat normálně. Jo, super, díky. To je takový jako svůj oblíbený obrázek, jo. Počkej, teď nemám již, tak. Když už, jako, ať budete mít ten nástroj nebo ne, jo, OK, pak odpovím na otázku, když tak. Tak sem mrkněte, co vám tam vůbec do toho mailu chodí, jo? Protože když přijdu takhle do nějaké firmy a řeknu, tyhle my na té podpoře vůbec nezvládáme, že? Tak tam přijdu a řeknu, tak OK, tak mě ukažte, jak jako vyřizujete ty maily, chaty, telefony a tak dále. Tak začne mailem a mě otevřou nějaký Gmail a tam vidím 1376 nepřečtených zpráv, že? Tak to mě vždycky jako úplně vomeje. A ta schránka vypadá nějak takhle, jo? Prostě totální zmatek, všechno možné. No. To řešení je dost jednoduchý, protože vlastně dá se rozkategorizovat ty věci, které tam chodí. Jo? Chodí tam nějaké spamy, takže jako ad jedna je potřeba mít pořešený antispam, jo? Což v případě Gmailu je zrovna jako dost dobře vyřešeno, to je v pohodě. Chodí tam nějaké chyby o doručení, jo? Což je záležitost, kterou určitě nemusíte řešit úplně i hned. Jo? Klidně to můžete vyřešit ve 4 odpoledne, zkontrolovat prostě, jestli zákazník nenapsal třeba seznam.cy, jo, místo CZ a tady ty věci, abyste jim opravili tu adresu potom v administraci, aby jim došly všechny ty transakční e-maily a ten zákazník byl spokojený, informovaný a jo, gmail.cz místo Gmail, tak o to jsou všechny tady ty chybné doručení. A pak jsou tam různý informace od dodavatele, jo? Ať už jsou to newslettery, ať už jsou to faktury, ať už jsou to nějaké tady ty věci. Opět to je něco, co nemusíte řešit i hned. Je dobré na to mít složku, mít pravidlo, kam všechny tady ty maily padají a tam se na to podívat jednou za 2-3 dny. Prostě určitě nic neuteče a pokud nemáte nakoupeno na Vánoce, tak stejně teď už to nedoženete, takže jako teď už je stejně pozdě. Pak jsou tady různý jako notifikační maily, jo? Což tady třeba, že kontakt byl přidaný do e-mailingového seznamu, nebo jsou to různý potvrzení objednávek, kde zase samozřejmě někdo přesně podle těch potvrzení to pak vyskladňuje, jo? A tak dále, ale nejspíš to zase vyskladňuje někdo jiný, než jako kdo pracuje s tou e-mailovou schránkou, takže zase složku v té složce to mít nastaveno tak, že ten dotyčný si to z ní bere a vyřizuje. Takže úplně věc číslo jedna, projít si takhle, normálně udělat si fakt screenshot a prostě nebo si to vytisknout, co tam mám teďka za maily, prostě 50 mailů
a očkrtaci barevnýma fixkama, tento potřebuju, tento nepotřebuju, toto musím řešit jednou denně, toto musím řešit jednou týdně. Jo, chodí tam hodnocení na HVC, chodí tam prostě mraky těch notifikačních mailů, ale ty nemusíte, na ty nemusíte reagovat net. Jo, pokud nezareagujete tady třeba na dotaz zákazníka, tak o tu objednávku přijdete, pokud nezareagujete za hodinu. Pokud nezareagujete na recenzi na HVC za hodinu, tak se vůbec nic nestane. Jo, když to zareagujete druhý den, tak je to úplně v pohodě. Takže tohle je úplně jako takové číslo jedna, jak vlastně začít třeba s tím mailem. To stejné potom jako s telefony, telefonní hovory nebo potom i ty live chaty. Své si to někam do mobilu a nebát se odpovídat klidně i po pracovní době, což je něco, co Dane, vím, že ty hodně tlačíš a i nám se to ukazuje, jako, že to je velmi, velmi dobré řešení. Jo? Ono ideální zákaznická péče je taková, kterou zákazník nepotřebuje. Jo? Když zákazník nemusí vůbec nikde napsat a jenom vám padají objednávky, tak to je nejlepší možná zákaznická péče, jaká jde. Protože máte všude na webu veškeré informace, které ten zákazník potřeboval k tomu, aby se mohl rozhodnout, že ten nákup uskuteční. To je ad jedna. A dva, druhá nejlepší zákaznická péče je ta, která je dostupná tehdy, když ji zákazník potřebuje a tím komunikačním kanálem, kterým se on rozhodl komunikovat. Jo, protože zase, jak jsme se tady bavili o screenshotech těch mailů, tak já bych vám tady mohl ukázat krásný maily, kde ty zákazníci píšou, nebo kde ty obchodníci píšou, zavolejte nám, na e-maily moc nejsme. Jo? Tak to prostě jako nejde moc být. Jako na e-maily a telefony musíme být, ať chceme nebo nechceme. No a tím se dostáváme k tomu, že vlastně ty zákazníci nakupují v různou dobu. Ono zase, když jsme si dělali nějaké statistiky, tak vlastně ten nákupní proces probíhá tak, že lidi spějí. Ty spějí tak asi do 5 hodin ráno, pak od 5 hodin ráno ty, co musí pak na nějakou dřívější směnu, tak se začne budit, začne tam chodit nějaké jako první dotazy, první objednávky. Že jo, pak to roste někdy na 9, tam to trošku klesne, pak lidi jsou v práci, dají si kafičko, začnou psát další dotazy, jo, pak obě to klesne, a pak různý jako tramvaje a tak dál, pak to hodně klesne okolo té 5. hodiny, kdy prostě všichni frčí z práce domů, musí, já nevím, vyzvednout děti, nákup, zařídit něco podobného, a pak to vystartuje, zase startuje to k 8. hodině večerní, kdy ty lidi zase naopak usadí k té televizi, tam si berou noťasy na klíny, tablety, telefony a u těch zpráv a filmů potom vlastně nakupují a řeší vlastně co a jak. Případně děti už konečně spí, takže mají čas si s manželem, s manželkou promluvit o tom, co vlastně zamýšlí si koupit a co by vlastně potřebovali a tím pádem jdou klást ty dotazy těm e-shopům. Jo, takže takhle probíhá taková nějaká denní křivka. Samozřejmě u každého e-shopu, u každé firmy je to trošku jiné, ale my jsme si to zgrupovali a vlastně sploštili vlastně napříč tím spektrem našich zákazníků. A takováhle křivka tam vlastně jako vyšla. Takže to je jako první věc. A pak je jako určitá sorta zákazníků, do které patřím třeba já, který nenakupuju přes týden. Jo, já jediný, kdy mám šanci nakoupit, je víkend. Protože prostě přes týden, že jo, ráno stanu, já jsem ráno na 8 jsem jel do posilky, zacvičil jsem si krásně. Přijel jsem z posilky, vyřešil jsem pár mailů a jsem tady na tom kolu, takže jako ráno absolutně nic, že jo, takhle pojedu do nějaký 5:30 odpoledne, tam mě tak říkajíc upadne tuška a půjdu si hrát se synem, až si dohraju se synem, tak prostě bude 9 a pustím si nějaký něco na Netflixu, seriál, dokument, prostě cokoliv, ale určitě nepůjdu nakupovat na shopech a půjdu spát. Takže jediný, kdy je jakoby ten prostor, že si pohraju se synem a prostě, já nevím, vyrazím na kolo a tak dále, tak je právě potom jedině o víkendu. A ten, kdo mě o víkendu odpoví a ten, kde mě dá jako tu radu, tu pomoc, kterou já zrovna potřebuju, pokud potřebuju nutně, tak ten vyhraje tu moji objednávku. Jo, takže to je vlastně něco, jako s čím vím, Dane, že se spolu shodneme, že i jako ty jako velmi rád a ukazuješ právě i na chatu, jak odpovídáte prostě po pracovní době, mimo a tak dál. A řekni mi úplně upřímně, kolik e-shopů tě takhle o víkendu odpoví? Já si myslím, že naprostý minimum, ne? Málo, je to úplně naprostý jako minimum.
ale ty, kteří odpoví, tak dostanou tu moji objednávku. Já jako to vím, já to znám. Já když odpovídám těm lidem přes víkend, tak to taky prostě ten konverzní poměr přes víkend anebo večer je daleko výraznější než pak i přes ten den, protože tam přes ten den na to lidi jsou relativně zvyklí, že někdo, jako samozřejmě ne zase všichni, ale přes ten den ty odpovědi chodí, ale večer ti neodpoví skoro nikdo a víkend to stejný. No. Takže tam ta konverze s každý prakticky třeba přes ten live chat nebo přes ten e-mail, tak často se stává pak, že ten zákazník objednává. A je to logický, že jo? Protože on dostal ty dotazy, který měl, a nebo odpovědi na ty dotazy, který měl, a prostě díky tomu objedná. Já ještě si dovolím doplnění k tomu předešlému slajdu, jak jsi tam ukazoval, to rozsídní ty schránky. Jdeš trhat nějaký kokos, jo? Teď tam bylo, jak bys trhal na palmě kokos, víš? Jo, ne, já jsem začal, protože tady couvá nějaký nákladák nebo něco, tak ať to nám to nepípá. No, hele, jak jsi tam měl tu schránku a jak jsi měl rozstíní třeba spam, já nevím co, všechno odpovědí na ty heuréce, tak já si myslím, že to mi došlo, když jsem to viděl, protože samozřejmě jedna výhoda je ta, že v tom máš jakoby pořádek, ale druhá výhoda je za mě ta, asi myslím daleko možná ještě větší, že tě to nerozptiluje, protože každá takovéhle kravina tě vtáhne do něčeho, že ty byť třeba nechceš, tak když na ty heuréce odpovědět a už jsi úplně někde jako vyhozený z koncentrace, já to moc dobře znám, když třeba si otevřu e-mail a bohužel ho mám takhle, jak jsi ukazoval ty. A co bych za to dal, kdyby to šlo i jako v klasický mailový schránce, ono to asi jde, já to akorát neumím prostě rozstřídit podle nějakých tady těch filtrů. A že by fakt tam člověk měl jenom ty důležité věci, které, jak ty si říkal, když ti napíše zákazník, tak je důležitý, abys mu odpověděl, ale naopak nereagovat na hodnocení na heuréce nebo že ti přišla nějaká faktura a dát si na to nějaký čas, protože to vyhodí z ty koncentrace nebo z nějakého toho flow, z čehokoliv. A když to pak nasčítáš, tak si myslím, že asi by se člověk dostal k zajímavému číslu na konci třeba toho dne, potažmo měsíce, roku, kolik času díky jenom takové neefektivní komunikaci promrhal. A to si myslím, že je to podobné, jak jsi říkal, na těch sociálních sítích, když ten e-shop komunikuje, že musí otevřít Facebook, musí otevřít tamto, nemá to na tom jednom místě, tak je jako jedna věc je za mě, že ztrácíš čas samozřejmě tím nějakým přechodem, otevíráním Facebooku, já nevím čeho všeho, ale hlavně tě tam chytne úplně něco jiného, že jo? Ty tam najednou začneš, ty tam se zakoukáš do nějaký, nevím čeho, klikneš na nějaký příspěvek a jsi úplně někdy jinde, než máš být. A tak když to máš na jednom místě a jenom ti tam padají ty dotazy třeba přes ten Messenger nebo přes tu Facebookovou stránku, tak je to zase daleko efektivnější i po tyhle ty stránce, no? Že to si myslím, to je taková ne úplně možná na první pohled každému známá výhoda toho, nebo jako za mě, aspoň tak se tím jako důležitá výhoda tady toho, co jste konu ukazoval. No. Jo, a ještě já bych ti doplnil, ještě k tomu hodím jednu psychologickou záležitost tohodle, a to je, že jako psychologové vyzkoumali, že my ráno se probouzíme a máme nějaký omezený počet rozhodnutí, které jsme jako schopní za ten den udělat, kvalitních, jo. Řekněme třeba 300, 500 kvalitních rozhodnutí za ten den. Jo, proto možná vidíte všude fotky Steve'a Jobsa, jak chodil v tom roláku. Že? Vidíte všude Marka Zuckerberga, jak chodí v tričku a riflích. A to je proto, aby prostě si šetřili ty rozhodnutí, které za ten den máme, pouze na to, co jako fakt je důležité. A pokud já pokaždé, když otevřu schránku, se musím rozhodovat, jestli tady těch 70 mailů mám vyřešit nebo ne, a který z nich je vlastně nové, a který už jako jsem viděl a tak dále, tak mě to bere po každý strašně moc, třeba 10 rozhodnutí, mě to takhle z toho odřízne a já jsem pak už po obědě strašně vyšťavený. Ale vy nejste vyšťavný z toho, že musíte dělat tu práci, vy jste vyšťavný z toho, že tu práci děláte neefektivně a právě toto působí potom na vaši psychiku a právě proto potom jste z toho tak jako vyšťavný. Zákaznická péče, když je zase dobře nastavená, tak může i bavit ty lidi, nebo vím, že baví ty lidi, jo? Jako třeba mám příklad, nechci tady zabíhat do detailu, abych neodbočil od tématu, ale mám příklad, kde měli fluktuaci, že každý dva měsíce z 6členného týmu odcházel člověk, jo? Každý dva měsíce, to znamená, že za rok jsem vyměnil celý ten tým, oni z toho byli úplně tam zničený, prostě oni jako byli z toho naštvený, frustrovaný všechno a vlastně po 3měsíční spolupráci a práci jsme to změnili. A nejenom neodcházel nikdo, jo. Pak odešla jedna paní, přišla na mateřskou, ale to už se vidělo jako předem, jo. Ale bylo to vlastně proto, že ty lidi přestali jako mít ty klacky pod těma nohama a že jich tam bylo jako hodně, jo, ale to je na celou samostatnou přednášku. A díky tomu je ta práce tam začala bavit a neměli tu tendenci jako odcházet, jo. Takže tohle je ještě další důležitá věc k tomu. Jo, super, super, děkuju za dotazy. A Lucka... Já se zeptám, ty tady říkáš třeba, jak tu komunikaci potom zefektivnit a já nevím co, všechno, což je samozřejmě klíčový a my dneska nebudeme mít prostor na to všechny tady ty zásady jako rozebrat. Napadá mě, ty máš třeba na stránkách v rámci třeba nějakých blogových článků nebo někde třeba nějaké takové typy doporučení, kdyby někoho zajímalo, co třeba čím začít, jakoby, jak já říkám, já mám tu mailovou schránku, kde mám všechno a teď kdybych měl začít nebo čím se odrazit, aspoň dělat ty první krůčky, abych
přesně tohoto tím a tím netrpěl, no, že to otevřu a teď najednou 70 mailů, že jo, a to je klasika, no. Jo, hele, udělat si tady ty pravidla, bohužel teď přemýšlím, jak bych vám dokázal něco našerovat z té knížky, ono to tam totiž je, jo, jaký pravidla, základní ty kategorie si vlastně jako rozstřídit, ale bohužel to teďka asi nedokážu z toho nějak jako výmout a našerovat. Jo, tak takže víme, že si máme pak jako tu knížku koupit, to je taky důležitá informace, že to v ní je. Jo, ale ono bude bohužel za měsíc, já se strašně mluvám, ale to pak rychle nejde prostě, jako já jsem tady včera byl z toho úplně zoufalý, když jsem se to dozvěděl, protože jsem myslel, že to bude bohužel už teď na přelomu října a listopadu, ale bohužel to. Hele, zpátky k dotazu, jo. Ty maily, rozdělit si činnosti, rozdělit si práci, rozdělit si směny. Já tím se dostanu i trošku k tomu dotazu Lucky. Vlastně od kolika do kolika doporučujete mít telefonickou zákaznickou podporu. Lucko, tehdy, kdy ji zákazníci potřebují. Jo, tím se dostávám k tomu, co už jsem říkal. Takže udělejte si analýzu, udělejte si tu křivku, kdy vám ty zákazníci volají. Jo, ono to nejspíš jako, pokud nemáte žádný helpdeskový nástroj, pokud to nemáte do nějaký telefonní ústředně napojený, aby vám to samo ty křivky jako nakreslilo, tak to bude trošku těžší. Ale to nevadí, jde to a prostě vemte si nějaký třeba úterý, středu, jo, abyste nebrali úplně pondělí, protože to je po víkendu, a vemte si sobotu a v tady ty tři dny si prostě spočítejte normálně podle seznamu hovorů, kolik a v jaké časy, jo, prostě tabulka, 0,0 hodin, 1,00 v noci, 2, 3 až 24, jo, nebo 23, a dějte si normálně čárky a prostě ve Excelu si tam prostě pište a takhle hloupě, jo, i když bude 100 za den, to vůbec nevadí, prostě budete mít 100 čárek a uvidíte tam krásně tu křivku, prostě jako přes ten den se vám bude vlnit a uvidíte, jestli vůbec tam večer někoho potřebujete nebo ne, jestli vůbec potřebujete někoho o víkendu nebo ne. Na druhou stranu, promiň, Mário, že ti do toho jakoby skočím, když třeba ty nemáš zveřejněný, si myslím, aspoň teda já, že třeba komunikuješ v 8 večer, tak ty zákazníci si třeba v 8 nebudou tak volat a psát, protože si myslíš, že nekomunikuješ, víš, takže možná bych to udělal, Lucko, i tak, jak říkám v tom boostu, teďkon, před těma Vánocema, dát klidně do těch 10 do večera to zkusit, nebo prostě pár dnů, aspoň v týdnu, a uvidíte, jestli ty lidi budou psát, volat, to je jedno, cokoliv. A hlavně teďkon je to období, jak říkal Mário, že jde večer u televize a jde hledat ty dárky nebo nějaký ty věci, tak před těma Vánocema to budou dělat všichni, nebo většina lidí půjde na ten internet a budou tam kupovat ty dárky. Takže teďkon je ideální období na to si toto vyzkoušet a mít i data pro ten zbytek roku, protože zjistíte, že třeba lidi vám dobře, ale já tomu nevěřím, že by v 8 nepsali nebo v 9, protože přirozeně píšou, protože mají ten čas. Jo, samozřejmě nemá význam tam být do 12 hodin, to je nesmysl, ale já aspoň ze své vlastní zkušenosti vždycky jsme jeli do těch 10 hodin a prostě, jo, jasně, o těch půl desátý dál už chodí minimum, ale mezi tou 8 a třeba tou půl desátou, tak fakt to tam napadá a není toho zase, v našem případě toho nebylo nikdy stovky, bylo jich pár, ale zase z těch pár, když vám napíše 5 lidí večer, no tak z toho jsou 3-4 objednávky, což je super, protože když se těm věnujete a tu odpověď jim dáte, tak prostě ten konverzní poměr tam je fakt jako by v tom super, no. Ano. Hele, Dane, úplně jako přesně. A nevím, Lucko, třeba jak máte velký e-shop, buď vy, anebo v jak velkém e-shopu třeba pracujete, kolik tam máte ještě těch lidí, jo. Ale jako, samozřejmě se o tom bavíme tady, jo, ale jako Vánoce se plánuje už v létě a rozdělení těch směn a zboží a všechno, aby to prostě jenom se procesně pak jako odjelo. A pak je to vždycky mnohonásobně lepší, než člověk jakoby čeká. Ale jako v e-shopu se prachy dělají o Vánocích. Jo, nebo prostě v sezóně, nemusíte nutně mít každý e-shop sezónu samozřejmě o Vánocích, jo, jako velmi dobře, nebo jako velmi už se spolupracuje se s jedním zahradnictvím a tam je sezona březen duben, jo, takže naopak prostě prosinec, leden je jako úplně mrtvo. Takže jako v té sezóně a tam se dělá prostě třeba jako 50%, listopad, prosinec, doběh v lednu se dělá 50% obratu za celý rok a prostě tam se musí dát ta energie. A pokud chci z toho vydělat co nejvíc a chci z toho získat co nejvíc peněz, tak prostě udělám maximum pro to a budu dostupný non-stop, tak říkajíc. A postarám se o to, aby mě žádná objednávka jako neutekla, abych měl 3x větší konverzní poměr, než mám ve zbytku roku. A to je za mě prostě důležitý, jo. Pokud z těch 50% uděláte 70% z obratu z celého roku, tak je to jedině super. Pak můžete odpočívat celý léto, celý jaro, pohoda. Jo, my i u nás jako za Support Box, tak my máme sezónu říjen až březen, jo, prostě tam nám se tam ty zákazníci valej a prostě jako třeba s obchodem nerozjíždíme žádný nový projekty, protože prostě já, kolega Vítek i Peťa, prostě který jako jsme v tom nejbližším kontaktu se zákazníky, tak prostě věnujeme maximální úsilí na to, aby jsme za co nejkratší čas je dokázali onboardovat. A naopak jako ty nový projekty, jo, změny nějakých procesů a podobně budeme dělat zase někdy jako v létě příští rok.
Samozřejmě aplikace se vyvíjí non-stop, jo? To jsou kluci z vývoje, těch se tady to netýká, ale my, aby jsme prostě, protože víme, že ty zákazníci chtějí stihnout ty Vánoce, takže to potřebuje ASAP a čím dříve my je odbavíme, tím pak budeme mít zase prostor na ty další, který přijdou potom. Jo? Takže nevím, v jaký jste pozici vzhledem k tomu e-shopu, vzhledem k té firmě, ale teďka budu mluvit obecně k těm, co jsou tady a k těm, co si budou poslouchat e-shop. Pokud jste majitel shopu, tak prostě zkuste si přehodnotit ty směny a domluvte se s kolegy tak, abyste tam mohli být prostě co nejvíc jakoby non-stop a pokryt ty časy minimálně, který jsem říkal, prostě pokryt to ráno od 7 do nějakých 10, 10:30 večer, pak už nemusíte. A hlavně to není o tom, že prostě musíte u toho non-stop sedět. Jo? Ty maily klidně, prostě je to o tom, že v 10:00 skončí film, nebo skončíte Netflix, odpovíte ty 3, 4, 5 mailů, které tam padly, ale ten zákazník ráno, když přijde k tomu mailu, tak bude mít tu odpověď od vás jako první v tom mailu a kopí od vás. A to stejně ten chat a stejně ty telefony. Prostě si dáte ten mobilní telefon vedle sebe, dáte si ho na tichý a vidíte, že vybruje něco. Prostě domluvíte se s rodinou, že to tak jakoby bude OK. A jde to, dá se to. Jo? Je to o tom, jak si to jako chceme nastavit. Jo? Buď chceme mít pohodičku, buď nás to nechce trápit, pak děláme od 9 do 5. Ale pokud se bavíme v duchu zákaznické péče, to znamená, že zákazníkům my chceme dát úplně nejvíc. A v duchu, teďka budu mluvit za ty majitele toho e-shopu, chceme vydělat nejvíc. A ty prachy se dělají teď. Jo? Ty se nebudou dělat v dubnu. Ty se dělají teď. Takže chceme ty zákazníky skonvertovat. Já teď řeknu ještě, první Daniel, něco chci říct, já jenom řeknu ne, ještě. Ne, já tady jenom kejvu pod hlavou, víš, jakože naprosto souhlasím okay. A pak jenom něco doplním, jasně, ale jako super, no, přesně tak to říkáš. Já řeknu ještě jednu velmi důležitou věc, a to je, že v loňském roce díky covidu velmi se přesunulo obecenstvo na internet a zvykli si nakupovat online. A teďka čtu jeden článek za druhým, jak jdou PPCčka nahoru, jak ty meziroční růsty už neletí tak šíleně, jak letěli všem jako loni. A naopak, že se bude muset zaměřit na retenci, že bude muset s těmi zákazníky nějak začít pracovat. O čem to je? Teď to je jenom o zákaznický péči, to není o ničem jiným. Jo? To je to, co já tady říkám posledních 6 let a konečně jako to těm firmám dochází. A loni, když jsem jako těm pár klientům, kterým, jako se kterými spolupracují jako úzce a kde jsme na tom začali dělat, tak je to vidět prostě. Jo? Jako máme tu retenci fakt jako vysokou, mnohem víc než před covidem. A prostě třeba i si jako můžeme dovolit občas jako trošku upustit jako na těch PPCčkách a netopit tam tolik peněz a zvyšovat si ty marže. Díky tomu, že prostě samozřejmě i ta logistika má nějakou kapacitu a prostě když jedeme jako na max, tak pak bychom měli jenom naštvaný zákazníky, když to prodáme více. Ale když ušetříme na těch PPCčkách, to znamená, nebudeme tam rvat víc zákazníků, ale přirozenou cestou jich získáme více, tak přece máme obrovský jako z toho zisky. A tohle je strašně důležitá věc a věřte, že tady o tom se bude ještě příští rok jako velmi, velmi mluvit a o tomhle to budou témata na konferencích a pak si na to vzpomenete, jo? Já už to říkám od loňského covidu, ale toto je taky jako velmi důležité. Prostě, jak se ukážete letos na Vánoce, představte si ty zákazníky. Ty zákazníci jdou nakupovat dárek, ty zákazníci jsou ve stresu, jo? Čím více bude blížit ten termín těch Vánoc. Oni jsou ve stresu, oni rychle potřebují nějaký dárek a oni hledají někoho, kdo jim s tím pomůže, kdo jim poradí prostě. Oni jsou bezradní, jo, ty dotazy, které na tu podporu chodí, to prostě jako znáte, že jo, jako, co mám vybrat pro, jo, ty lidi mají prachy, ale nemají ten čas a oni potřebují poradit prostě něco, co jdou nakupovat, že jo, u Dana tady jako branku a já kdybych kupoval branku teďka pro syna tady, tak já prostě bych tomu Danovi musel napsat, Dane, prosím tě, nebo za ním skočit, že jo, těch 500 metrů a Dane, prosím tě, jako branku pro 5letýho kluka, jako jo, jak velkou, jako co dokáže jako tak pokrejt zhruba. A Dan mě řekne, no to je, já nevím, teďka plásu 80, já nevím vůbec, jak se to označuje, jo, Dané, sorry, ale řekneš mi, jo, hele, tak to je přesně tady ta velikost a dobrý, a kupuju, a nemám potřebu chodit nikam jinam, jo, prostě hledat, jestli někde o 100 Kč dražší, levnější, whatever, prostě. Takže tímto se zpátky dostávám k té době pracovní, jo, jako pracovní doba prostě je v té sezóně by mělo být něco jako fluidního, kde bychom se to měli nastavit. Buď pokud jste ten zaměstnavatel s těmi zaměstnanci, nebo pokud jste ty zaměstnanci a chcete dělat tu skvělou zákaznickou péči, tak s tím zaměstnavatelem. A třeba si domluvit i bonusy. Jo? Teďka jsme domluvali třeba za to, že když se na tom callu sjedná objednávka, tak má přímo ten člověk, ten zaměstnanec, který sjednal, tak má, myslím, 2% z té objednávky.
Jo, a to jde přímo jakoby tomu zaměstnanci jako bonus ke mzdě. Jo, aby prostě byli ještě jako, jako odměnění za to, že prostě mimo tu standardní náplň si dávají vlastně ještě jako na tom záležet více. A můžeš, Dané, to, co jsi chtěl tam. Já jsem se tady ťukal pár takových myšlenek, víš, který to... začnu asi jenom jako zareaguju krátce na ty věci, které jsi říkal, jo? Že se ten obrat často dělá na ty Vánoce u těch e-shopů, nebo že ten vánoční obrat je často třeba polovina toho celého roku. Naprosto s tím souhlasím a já bych to přirovnal... Já se pohybuju i tím sortimentem, který dělám ve sportu a ve sportu třeba v hokeji je playoff a tam taky vždycky se říká, že ta sezona se rozhoduje v playoff. To jestli vyhrajete celou základní část nějak, tak prostě pro ten pohár dojde jenom jeden a vyhraje ten pohár jenom jeden. A stejně tak v tom playoff, jak se říká, hraje se přes zranění, hraje se já nevím přes to všechno, tak stejně tak je to tady u nás v rámci biznisu e-shopů. Ty Vánoce, tam se ten chleba, jak se říká, láme a tam se rozhoduje o tom, jestli ten rok bude úspěšný nebo ne, u většiny těch e-shopů. Samozřejmě, že zahradnictví, tak tam to platí v dubnu, březnu, to je, když si lidi jdou na zahradu, to je jedno. Ale tam je fakt potřeba, se nechci říkat kousnout, tam je to přece z logiky věci, když proto to děláme. Já vždycky, když jsem chodil, měli jsme ještě kamennou prodejnu a byla ta špička před Vánocema a já jsem vždycky tam, jsme měli otvíračku do 12 hodin. Já jsem kolikrát třeba přišel domů o půl druhý, protože jsem navalil lidi třeba v 11 a prostě o půl 12 ještě, ale pro mě to bylo takový to příjemný, že jsi přišel domů tak jako unavený, ale příjemně. A já říkám, proto toto přece člověk dělá, aby měl plnou halu, když hraješ hokej, tak hraješ proto, aby tam byla plný stadion, aby si vyhrál, aby se zradoval s fanouškama. A tady hrajeme proto, aby jsme prostě dokázali za prvý ty návštěvníky na ty naše stránky přinést, obsloužit a aby u nás nakoupili. To je ta naše fouzovká hra, nebo to, proč to hrajeme. A tady je to ten vrchol ty sezóny toho roku a proto je potřeba za mě se tomu fakt jako úplně nejvíc věnovat. A já vždycky říkám, připravovat se během ty sezóny, toho průběhu roku, jako to je, ať to je v tom hokeji nebo v kterýmkoliv jiném sportu, trénujete, hrajete zápasy, kde si zkoušíte ty věci, píšete si, já za mě říkám, psát si třeba poznámky, co se mi osvědčilo, co se mi neosvědčilo, napsat si třeba nějaký mustry těch e-mailů, už přesně jak si říkal, branka 80, jasný. No tak když se mě jako na to ptá hodně lidí mimo sezónu, tak je velká pravděpodobnost, že v tom prosinci těch lidí bude schádět ještě víc, tak si už předpřipravím ty odpovědi. A já třeba takhle, když mě napíše zákazník, tak už mám připravenou tu odpověď a napíšu mu to. A on často je úplně kouká, říká, wow, tak rychle se mi odpověděl a takhle podrobně super. A už jenom z toho je v šoku a třeba objedná už jenom díky tomu. No to jsou ty maličkosti, kdy se člověk dokáže během toho roku na ty věci připravit, zareagovat na ně, když máš open mind nebo otevřenou mysl, přemýšlíš jako nad tím, tak si řekneš dobře, jako beru to jako sezonu na ten vrchol, abych ho zvládl daleko líp. Takže tady jenom musím říct, Lucko, ještě jednou, teď máte ten největší a největší příležitost, jak za prvý si ty věci opravdu vyzkoušet na tom největším jakoby průvanu v sezóně, kdy uvidíte ty relevantní data, ale hlavně z toho vytěžit opravdu nejvíc ty komunikace. A ta komunikace je za mě jednoduchá cesta, jak se dají znásobit i PPCčka, cokoliv, protože my dneska investujeme nemálo peněz do tady toho marketingu, furt se to všechno zdražuje. A když budeme komunikovat, toho zákazníka na ty stránky přineseme, což nás často fakt stojí hodně peněz, relativně, tak to dokážeme využít a ten konverzní poměr se i zlepšit. Prostě všechno. Ta zákaznická podpora v tomto směru je za mě naprosto klíčová věc, která je tím rozdílovým hráčem často mezi úspěšným a průměrným a podprůměrným. Tak to je. A bude to čím dál víc ten hrát jako tu rozdílovou roli. Hele, ty jsi mě přivedl úplně na myšlenku s těma PPCčkama, jo? A vlastně my tam sypem ty zákazníky přes PPCčka furt, non-stop, ráno, večer, v noci, o víkendu a zákaznickou péči jim poskytujeme v pracovní době. Jo, to je od 9 do 5. A já jsem přesně ten případ toho, že když mě tam přisypete o víkendu, já vám prokliknu tu reklamu, jo, obrázkovou třeba jako prostě produktovou na Google. Teď se tam snažím zorientovat a teď potřebuji přesně jako odpovědět tu otázku, třeba k té brance, a mě nikdo neodpoví. No tak já půjdu pryč, já odejdu pryč, navštívím druhý e-shop, tam zase napíšu ten dotaz a tam někdo najednou odpoví. Jo, takže já jsem přišel Danovi přes to PPCčko, proklikl jsem se mu na web, on za to zaplatil 40 korun za můj proklik a já jsem odešel. Zbytečně propálení peníze. Kdyby tam byl, kdyby mě načetl odpověděl, Dan to dělá samozřejmě, jo, ale beru si ho tady jako krásný příklad. Kdyby mě odpověděl, tak těch 40 korun skonvertovalo do objednávky, nevím, Dané, kolik stojí taková branka, 2000, 3000, nevím něco, jo. A to je dobrá arbitráž, jako to budu dělat každý den, prostě za 40 korun prodávat za 3000, jako jo. To je velmi důležité, takže podívejte se i na to, kdy jako pouštíte PPCčka, kdy vám třeba i lidi na ty PPCčka nejvíc klikají. Jo, to může být zase další informace pro to, kdy tu podporu mít, jako jo. Nechte si od vašeho PPCčkaře vyjet
třeba Google Ads to umí, jo? To vám to se řadí, že podle toho času a ukáže vám, kolik máte v který den přesně jako prokliků, jak v den, v týdnu, tak přímo v hodinu v daném dnu. A to je, si myslím, jako další ty PPCčka jsou krásný jako příklad tohohle právě. A i to slouží těm statistikám vlastně k té přípravě. Hele, i toho to byla víceméně důvod, proč jsem tím jedním způsobem sestavil ten program eShop Boost, kdy já jsem se fakt zamyslel nad třema věcma, které za mě naprosto rozhodují o tom, jaká bude efektivita toho eShopu nebo jak bude úspěšný. Ta první věc je samozřejmě ta cílová skupina, to je jedno, připravit si, upravit si všechno v rámci ty cílové skupiny a s tím pak samozřejmě souvisí částečně i ta komunikace a i ten druhý a třetí bod. A ten druhý bod je ty popisky, ty informace na tom webu dát co nejlepší, aby ten zákazník v první fázi ideálně se už dozvěděl všechno a neměl potřebu ani psát na ten chat. To znamená, já když přijdu v 8 a budu si vybírat branku a dozvím se prostě z toho popisku naprosto všechno, já vždycky říkám, podívejte se, kam vy ty zákazníky vodíte, otevřete si ten detail toho produktu a pokud máte otázky, no tak je tam něco špatně, jestli mi rozumíš. Takže se snažit ideálně už díky těm popiskům a v tom boostu zase já říkám, vyberte si 10 nejdůležitějších, protože nepotřebujete samozřejmě všechny. V první fázi nestihnete všechny, máte tisíce produktů, stovky produktů, tak si vyberte těch 10, ty upravte a pak je krok číslo 3, zase naprosto klíčový je ta komunikace. Takže pak, když teda já toho zákazníka, jak ty říkáš přesně, přivedu za 40 korun, tak buď mám dobrý popisek a když i tak ten zákazník má nějaký dotaz, může mít, vždycky se mu něco může přijít na mysl, tak mu odpovím. A když tedy všechny tři věci člověk splní, cílová skupina, budu komunikovat tímto onem ty cílové skupiny, aby to pochopila, budu to mít dobře všechno zodpovězený a budu komunikovat perfektně, tak prostě není možnost, aby ten e-shop nebyl úspěšný anebo mu to nefungovalo. Pak je problém v tom, že tam neumíš přivést lidi, ale to je otázka další. Dneska hodně e-shopů přivádí lidi právě na špatný e-shopy, to znamená špatný informace, nekomunikují a pak to všechno jenom lítá z okna. Tak když se to zoptimalizuje z druhé stránky, tyhle ty věci si vyladíš a pak tam ty lidi ti přijdou, tak to prostě ta jako konverze rázem úplně nikde jinde. Ale super, a já rovnou na to navážu a řeknu prakticky, jak třeba tady na to. A já jsem na začátku zmiňoval, že je potřeba, aby rostl počet objednávek, ale nerostl počet dotazů. A to, co tady Dan říkal, že přijdu na ten detail toho produktu a tam mám zodpovězené všechny své dotazy, tak to je přesně o tom, že ta zákaznická péče musí spolupracovat s tím produktem. Ano. A vlastně teďka jak na to, že jo? Takže ve chvíli, kdy se vám objeví nějaký dotaz na nějaký produkt, tak je dobré buď si to nějakým způsobem oštítkovat, abyste se k těm mailům mohli vrátit, anebo použít nějakou tabulku, která může vypadat třeba nějak takhle, jo, na zaznamenávání zpětné vazby, kde máte datum, v jakém e-shopu, pokud máte třeba více jazykových mutací a tak dále, skrz jaký kanál, kdo, který pracovník to převzal, co vám ten zákazník říkal, odkaz na detail toho produktu, nějaká závažnost, jo, když je to obyčejný dotaz, tak tam dáte jedničku, když prostě nefunguje košík, tak tam dáte desítku. Doporučení nějaký akce, jako která by se s tím měla stát a pak tady se zaznamenáváte ještě nějaký jako stav, co se s tím vlastně dělo. A takhle krásně, abyste to nemuseli jít upravovat ty popisky i hned, jo, zase je to podobně s tím tříděním pošty, když tam přijdete, tak si sem jenom ten tiket zaznamenáte, nebo si ho prostě jenom oštítkujete a pak v pátek odpoledne, když zrovna je jako čtvrtá, prostě než jdete domů, tak si projdete všechny ty tikety, všechny ty maily s tady tím štítkem a doplníte odpovědi na ty dotazy, odpovíte to, co jste tomu zákazníkovi odpovědi, doplníte k tomu produktu. A díky tomu postupem času jeden produkt za druhým se vám tady to plní, se vám to doplňuje a každý další zákazník přijde a přečte si už odpověď na ten dotaz, který nejspíš má taky. Statistika říká, že na jednoho jakoby nespokojeného zákazníka nebo na jednoho, který jako vznese nějaký dotaz, námitku, něco, je další 20, který se nezeptají. Jo, takže to si můžeme představit, že jako přes PPCčka přivedeme další 20 lidí, krát těch 30-40 korun, jo, což je nějakých jako dalších 500, 700, 800 korun, který mají úplně ten totožný dotaz, který už někdo se zeptal. A takhle vlastně krok za krokem doplňujete ty popisky, prostě děláte to, co Dan tam vlastně na tom, že v tom videu celý typy rady, tak tohle to jsou jako další, jak vlastně s tím postupovat a pokračovat a doplňovat a neustále zlepšovat a tím pádem dokážete tu křivku držet ne tak strmě rostoucí, jak strmě vám rostou objednávky. No jasně, já jenom tady zase doplním takovou krátkou vsuvku. Přesně jak jste si říkal, tak s tím my takhle pracujeme, že si sepisujeme ty dotazy, které ti zákazníci dají, ať je to na live chatu, ať je to přes telefon nebo přes e-mail. Píšeme si to na to jedno místo a vždycky se na to jednou týdně podíváme a zamyslíme se nad těma věcma. Samozřejmě někdy se stane, že člověk zjistí, že to je třeba dotaz, kdy ten zákazník to třeba jenom nenašel, nebo to tam ta informace je, nebo je to prostě hloupost, kravina. Jo? Tak samozřejmě buď to jsou dvě věci. Buď to musím v tom popisku ještě dát na jiné místo, aby ten problém přesně jak ty říkáš, dalších 20 lidí taky nemělo, že tam třeba
třeba ta informace je, ale ona deblbě najít. A nebo se někdy může stát, že fakt to byla věc úplně mimo. Sem tam se nám to taky stává, ale z 90% to je o tom, že fakt ty tam dostaneš perfektní podměty v rámci toho, co těm lidem tam chybí, a když to takhle upravuješ, tak se dostáváš do ty fáze, že máš víc objednávek, lepší konverzní poměr, méně dotazů a jsme u toho. Ty se v průběhu roku připravuješ na ty Vánoce, na ten vrchol sezóny, kdy máš najednou i třeba míň práce díky tomu, že tohoto v průběhu toho času tam doplňuješ a je to potom zase efektivnější ty popisky, lepší, funkčnější a já nevím, co všechno. Z logiky věci to přece taky tam není. Já říkám, tady v těch věcech není potřeba vymýšlet Ameriku. To jsou všechno logické kroky a logické věci, které člověka napadnou prostě. Sami, že jo, když se nad tím jako zamyslíš, no. Takže jo, je to přesně, jak ty říkáš tohleto, no. Úplně mě mluví z duše. Děkuju, Dané. Já děkuju tady Luci za ty dotazy. Jo, tady ještě máš druhý. Jaký nástroj doporučujete? Hele, já nemůžu doporučit jiný než Supportbox, jo, protože prostě kdyby doporučil něco jiného, tak doporučuji konkurenci. Dan tady spolupracuje se SmartSupem, co by chat. Supportbox družuje e-maily, chaty a telefony na jedno místo. A do konce roku bychom ještě měli mít Messenger. Jo? Takže i sociální sítě prostě budeme mít všechno na jednom místě. Takže já musím doporučit samozřejmě Supportbox, protože všechny ty věci, které jako, o kterých tady hovořím, tak v rámci Supportboxu řešíme a vlastně poskytujeme ten nástroj těm našim zákazníkům, aby tyto věci mohly naplňovat. Potom Richard tady se ptá, které komunikační kanály je nevyhnutné minimum. Za mě e-mail a telefon. Jo? Já tady pak zkusím najít takovou jednu statistiku, přemýšlím, kde ji teďka najdu nejrychleji, ale to je jedno, já vám to řeknu. Čím je starší publikum vašeho e-shopu, tím víc bude inklinovat k telefonním hovorům a čím víc je mladší vaše publikum, tím víc bude inklinovat k sociálním sítím a někde mezi je e-mail. Ono to trošku vychází z toho, jak ty lidi jsou vlastně zvyklí na ty komunikační nástroje, že jo? Prostě telefon je tady s náma velmi dlouho, jsme zvyklí na to, že prostě to vyřešíme a že vyřešíme ty věci osobně. Ta mladá generace zase jako nemá prostě s online absolutně žádný problém, takže prostě pošle přes Messenger dotaz a hotovo. Jo, ale e-mail a telefon, to je zlatý střed, je to někde nějaký 80%, řekněme, dotazů chodí tady přes ty dva kanály a u některých jako samozřejmě je to 99% dotazů, protože sociální sítě třeba jako ani nemají a tak. Takže tohle je jako nesmírně důležité a je to ten správný jako kanál, který použít. A nám ještě teda v tomto kontextu, a já si myslím, že to nebude jenom u nás, ale funguje fakt dobře live chat a teď je jedno, jaký zase to bude, ale když prostě ten zákazník jde třeba v 10, jako hlavně v těch pozdějších hodinách, kdy on nechce třeba, ví, že přirozeně už nikdo nebude na tom mailu, tak ten live chat za mě taky funguje super, no, takže možná propojit všechny tyhle ty tři věci je úplně ideální varianta a samozřejmě, když máte pak nástroj ve smyslu Supportboxu, který to dokáže združit všechno na jedno místo i tam hodit Messengera, sociální sítě, dotazy třeba na vaší facebookové stránce, tak je to úplně ideální, protože jste na jednom místě a můžete mít těch kanálů v tu chvíli třeba 10. Protože to všechno obsluhujete z toho jednoho místa a je to o tom, o čem jsme se bavili na začátku, kde nemáte tu roztroušenou soustředěnost, že musíte chodit na 8 míst, ale máte to všechno na tom jednom místě, tak v tu chvíli jste zase efektivnější a obsluhujete i víc těch dotazů na prostě z toho jednoho místa. No. Jo, určitě. Hele, já jsem tady ještě vyhrabal moji starou prezentaci, jo, tady je vidět datum, že to je z roku 2018, jo, která se jmenuje, jak se nezbláznit na podpoře před Vánoci. A jenom jsem se tady rychle naklikl a vlastně ukážu vám tady takovou věc. To je to nějaký odpovědní okno v Supportboxu a je tady napojen vlastně ShopTet. A vy rovnou, když vám ten zákazník píše, tak vy víte přesně, kdo to v tom ShopTetu je, víte, kolik vás celkem utratil a dokážete se tam prokliknout na nějakou konkrétní objednávku do administrace ShopTetu, pokud ji potřebujete upravit, nebo na profil toho zákazníka. Jo, a tohle to vám ukážeme právě u toho chatu, u toho e-mailu, u toho telefonu. A ještě vám ukážeme, že ten zákazník vám prostě včera dvakrát večer volal a pak vám napsal mail, takže budete vyřizovat ten mail, rovnou si odfajfkujete ty telefony, takže víte, že už nemusíte navolávat zpátky, odpojíte na ten mail a máte hotovo. Jo? Co se děje v běžných firmách, když tady ty věci jsou rozpojené a odděleně, tak se děje to, že vlastně jdou vyřešit ty maily, až mají vyřešený ty maily, tak jdou navolávat ty telefony. A co jim pak ten zákazník řekne? No, vy už jste mě ale odpovídali. Nebo nedej bože, jeden člověk odpovídá maily, jeden člověk odpovídá telefony a teďka se to sejde v jednu dobu a ten na telefonu řekne něco jiného, než ten na tom mailu. Což taky jako vídám u zákazníků, že se to jako děje, jo, jako u těch mých klientů, kde vlastně jde zlepšovat tu podporu. Takže tady máte tu informaci a zase prostě
dohledat tuto informaci v ShopTetu, co musíte udělat, jo, nebo v jiném e-shopovém systému. Musíte si skopírovat tu adresu, skočit do ShopTetu, tam ji vložit, vyhledat si toho zákazníka, prokliknout na něj a pak si dohledat tu objednávku, kterou má. A ono to není žádná extra práce, to je možná 5-10 vteřin. Jako, není to moc. Ale vemte si, že za den vám přijde 100-200 mailů, jo? To už máte prostě jako 1000 vteřin, a teď to nemůžu rychle vydělit, ale to jsou nějaký desítky minut. To jsou řádově desítky minut, které vlastně tím denně ušetříte. A zase se vracím k té psychologické poučce, jsou to jednotky či desítky voleb, které musíte udělat a které vám berou tu životní energii z toho dne. A když to nemusíte udělat, když ten nástroj vám to dá tady prostě na první dobrou, tak to prostě nemusíte dělat. A zároveň se vrátím k tomu, jak jsme říkali, že během sezóny si připravuju na playoff, to znamená, že zjišťuju během roku, že tohle to mě bere ten čas, já nevím co všechno, 10 vteřin k 10 a na Vánoce tím ušetřím denně půl hodiny, nebo já nevím co, a hlavně budu rychlejší, efektivnější a přesnější v těch odpovědích. A dneska, to si říkal taky, a já jsem o tom přesvědčený, rozhoduje ta rychlost, jsme prostě ve 21. století a ten, kdo první zareaguje, ten, kdo mě první dá tu odpověď, tak má daleko větší šanci, že u něj pak já nakoupím nebo ten zákazník u vás. A to je 1+1 jsou v tomto případě 2. Když budete, čím víc to budete mít efektivnější, zjednodušený a pro vás i příjemnější, tak vás ta práce, jak si říkal ty Mario, najednou vás ta zákaznická péče baví. Už to není takový ten stres, že lítáš zprava doleva a překlikáváš mezi 8 aplikacemi a já nevím co všechno a zároveň prostě připravíš si tady nějaký předpřipravený jako odpovědi, což si myslím, že u tebe taky pak jde, že jo? A je to všechno bum, bum, bum a lítá to, že jo? A funguje to hlavně, no. To je jako super, no. Líbí se mi to. Asi si taky to support box zkusím, jenom že my tam těch dotazů nemáme zase až tolik, no. My to ještě, mě chodí denně, nevím, 3-4 chaty třeba, víš, jakoby pár jako e-mailových, takže to člověk, my to máme fakt jakoby úzkou cílovku relativně, ten náš e-shop, takže tam nemám takový obrovský provoz, ale dokážu si představit pak, že bych těch otázek měl víc, tak to je jakoby úplně skvělý, no, to jako jo. Hele, máme ty šablony taky, ještě mě tady napadlo, jak jsme zmiňovali vlastně tu kategorii těch nejčastějších dotazů, jo, tak si tady udělejte klidně screenshot tady toho slajdu. A vlastně jako připravte si ty šablony přesně tady na ty dotazy, jo? Reklamace, že jo? Abyste to nemuseli každému zákazníkovi vypisovat. Dobrý den, prosím, postupujte v reklamaci dle formuláře na stránce XY, vyplňte ho, až ho vyplníte, přiložte i fotografie, my to zpracujeme, blablabla, že jo? Prostě dlouhý text. Já se to řekl teďka strašně jako hrozně úplně, samozřejmě to učesejte. Vložte si to do té šablony a pak i na jedno kliknutí tam tady ten dlouhý text budete mít vložený. A zrychlí vám to velmi čas. Jo, udělejte si screenshot tohodle, protože to jsou nejčastější věci, které budete řešit, které se prostě řeší, že jo, nedostupnost zboží, jestli máte nějaký bonusový program slevy, kupony, tak prostě dotazy k tomu, prostě nefunkční kupon, vypršelej kupon, již neplatný kupon, jo, a tak dál. Prostě rozstřiďte si to do těch kategorií, jak potřebujete a případně si to potom doplňujte, ale minimálně tady těch 10 nebo kolik jich je, klidně můžete na první dobrou použít a udělat. Já jsem si taky ten print screen a jak vidíš, já o tom taky často mluvím a pracuji hodně s předpřipravenýma odpověďma, ale třeba ty slevy, to mi nedošlo a když to vidím, tak si to fakt připravím na to taky, protože se hodně zákazníků ptá, jestli máš nějakou slevu a já to mám nastavený, že máme slevu 2, 3 a 5% a pro různý situace to používám, někdy řeknu, že ani sleva není, nebo někdy řeknu doprava zdarma, že je a tím se pokrývá ta sleva, ale zase vždycky se musel jít do ShopTetu, skopírovat si tam ten kód, dát mu tam ten kód, protože taky slavit, ono tam jednou mám sleva 0,3, jednou mám sleva pomlčka 2, abych to měl pokaždý, aby oni to neudělali a nefungovalo jim to na všechny čísla. A je pravda, že i na ty slevy si to člověk taky může připravit, no vidíš, no, takže mám díky za tip. Logická věc, ale došlo mi to tohleto, no. Jasně, tak. Hele, tak od toho jsme tady a od toho jasně, právě tyto informace jako předávám a je to přesně k tomuhle, jo. A je to jedna věc, že jo, Dan se teďka uvědomil jednu věc, jednu slevu a do Vánocí použije 20x, třeba 30x. Jo, na jeden klik, ušetřeno 20x 30 vteřin, 10 minut. Jo, Dané, máš 10 minut života navíc. To je jedna věc je 10 minut a druhá věc je za mě, která je taky důležitá, že ten zákazník tu informaci má prostě rychle a jako pro něj je to příjemnější. Řekne si super, OK a jde třeba objednat. Už jenom díky tady ty maličkosti, chápeš? To je prostě, protože dneska těch podnětů, které na nás útočí, každý den je celá řada a prostě čím víc budeme v tomhle tom směru dokonalejší a tady ty maličkosti vylepšíme,
tak já jsem přesvědčený, že v konečném důsledku to může být ten pomyslený jazyček na váhách, díky kterému ten zákazník nakonec nakoupí u vás. A to nemusí být o tom, že mu napíšeš rychle o slevě, ale napíšeš mu rychle cokoliv, když si to předpřipravíš. Branka 80, tak prostě to mám předpřipravený. No ne, víš, jak to myslím, jo? A prostě už mu to tam pošlu během 10 vteřin. Mě často třeba taky zákazníci napíšou, wow, takhle rychlá odpověď, to jsem nečekal, ještě takhle dlouhá. Já říkám, jasný, no, protože prostě na tím fuzovkách přemýšlíme. Tomu neříkám, ale jo, odpovím mu jasně, takhle my pracujeme, je to pro nás normální. No, ale prostě víš jak, no, OK. Ale a ještě jedna věc, která to jako mega zrychluje, tak je tady to žlutý, já doufám, že to je vidět dobře i na tom Zoomu, že tady, toto je dotaz od zákazníka, to je žlutá interní zpráva, interní komentář, interní chat, no, o to není chat jako live chat, ale je to interní komunikace prostě, kde nad tím e-mailem můžete spolupracovat a můžete si předávat ty informace, můžete si k tomu přikládat nějaký soubory a podobně. A vlastně tady tím zamezíte takový to forwardere, třikrát po firmě, jo, jako zákazník napíše dotaz, někdo na podpoře to přebere, pak to forward přepošle někam, tam mu přijde re, proboha, teď jsem ti to říkal minulý týden, jo, takhle to jde tomu člověku na podpoře a ten zapomene odmazat tady to proboha, blablabla, a pošle to tak zákazníkovi, jo, a zákazníkovi se dostane takový, hele, tady to forwardere, prostě bohužel občas s nemoc milými zprávami do jeho mailovky a to není dobrý. Jo, tady to žlutý nikdy nejde k zákazníkovi, máte to jenom vy interně a můžete takhle jako spolupracovat. Takže třeba i teďka v době home office je tohle to velmi důležité, protože už nemůžete přijít za tím kolegou vedle, hele, prosím tě, máme skladem furt ještě tady to, mrkneš mi tam, tak u nás jako, no prostě v libovolný helpdesku, jo, se to udělá jednoduše. Máme skladem, prásk, přiřadíte to někomu, kdo má na starosti u vás sklad, on vám tam do toho napíše ano, prásk přiřadí úkol vám zpátky ten mail. A vy odpojíte zákazníkovi. Vyřešeno za 5 minut, home office, nemusíte si prostě nikam nic jako psát, a volat a otravovat se a funguje to velmi, velmi jako efektivně a velmi, velmi plynule, jo. Takže to je takový jako další tip, který jsem tady si teďka všiml v té prezentaci, co jsem tady ukazoval. No, takže další tip, jak vlastně tu zrychlit, celou tu péči, jako. A je to vlastně o tom šetření toho času. Tam moje zkušenost a máme to změřené, je, že nasazení a vyladění těch věcí, o kterých jsme se bavili, jo, nějaký pravidla, šablony, automaty, propojení kanálů mezi sebou, tady ty interní komunikace, napojení toho e-shopového systému, tak ušetří 30 až 40% času, který jako v té agendě musí ti operátoři dělat. Takže šetříme 30% času a poskytne na druhé straně i ty statistiky, takže dokážeme potom i optimalizovat, jako kolik lidí vlastně má být na jako ve středu o tom víkendu, aby jsme ten víkend stihli. Kolik má být ve středu, kolik má být v pátek, kolik má být ráno, kolik má být večer, protože nejenom ty data a statistiky máte, to v Gmailu prostě nenajdete. Jo? Takže jako to šetří obrovský čas a pomáhá se připravit a do Vánoce to určitě ještě stihne. Takže tolik jako k těm základním typům, prostě ten nástroj je alfa a omega, jo? Jako prostě stejně tak jako člověk, co jde kopat prostě, já nevím, základy, tak prostě potřebuje mít ostrou lopatu, protože prostě nevím čím, hrabičkama to prostě nevykope, jo. Ale on může mít i hrabičky, no, ale bude to kopat 20 let, ty základy. Jasně, všechno, prostě, no. Ale lopata je lopata a bagr je bagr, prostě, jo. Tak stejně tak musíme i na té podpoře použít nástroje. Jasně, stojí to nějaký kačky, musíme si každý zvážit, jestli se na to vyplatí. Jo, jak říkal prostě Dan, hele, SmartSap, stačí tam jako nějaká základní verze, prostě jeden uživatel, pohoda. A stojí to pár kaček, jo, u nás samozřejmě napříč těmi kanály a pak napříč uživateli by to třeba stálo víc kaček. Ale i tak to je jedna třeba objednávka, která se vám podaří získat nebo zachránit, protože on ten mail neuteče a v tu chvíli celý ten nástroj je zaplacený a každá další objednávka a každý ušetřený čas jde jen do profitu. A teď mě napadlo tady, hele, otevřu si tady ještě jednu tabulku vlastně, když tady říkám to šetření toho času, jo. Tak tady mám takovou krásnou zase tabulku, kde jsem to i jako počítal. Hele, to bude ono, jo. Jakože se to fakt vyplatí tady do těch věcí, jako nad tím přemýšlet. A to je jedno, odhledněme od helpdesku, cokoliv v tom e-shopu budete optimalizovat, jo. Ale 6% denně je 30 minut, jo. 30 minut pracovní doby je 6% pracovní doby. A když máme jednoho člověka a ušetříme mu těch 6% denně, tak ušetříme 2750, nebo ročně 33 tisíc, jo. Když máme prostě u nějakého jako shopu, jo, jako menšího prostě 3 lidi, kteří už se o to starají, nebo pak nějaký jako střední, tak už to máme jako 4 milionů ročně, jo. A to jsme ušetřili jenom, to jsme to zlepšili jenom o 6%. A já vám říkám, že to dokážeme zlepšit o 30, jo. Ještě pětkrát tolik prostě.
to je jako za mě masakr. No ale ty tady, promiň, ty tady nemáš jednu důležitou věc, která tam nemůže být, protože nikdo neví dopředu, ale kolik ti to přinese těch objednávek navíc tím, že budeš daleko efektivnější, rychlejší a ty zákazníci dostanou ty informace prostě, jak já říkám, hned. Já jsem přesvědčený, jak já to říkám u nás třeba, to je 20-30% obratu měsíčně, my si navýšíme jenom díky tomu, že komunikujeme večer a ostatní nekomunikujou, jo? A teď si vem, když, a to už je jedno, jestli ten e-shop dělá obrat 10 000 měsíčně anebo milion, tak v tom se to násobí. Takže ta efektivita pro toho člověka, jedna věc je samozřejmě skvělý, ušetřím čas i nějaký ty peníze, ale s tím mě kontinuálně přijdou ty nový objednávky a noví zákazníci. A nebavím se o retenci, že ten zákazník u mě v čase pak nechá dalších. Myslím, že jsi to slyšel u tebe i v nějakém rozhovoru, že jsi to říkal, že jste někde kupovali něco do postýlky, nějakou madraci, komunikace, dobrá, už jste tam pak koupili další věci. To jsou jednoduchý počty prostě. Dneska ty zákazníci mají rádi ten servis. A je to stejný, ať jdeš s autem do servisu, tak když tam jsou na tebe příjemný všechno, tak tam přijdeš znova a necháš tam v čase u nich. Je, to platí napříč všude. A jenom když to ten e-shop pochopí, že ta komunikace fakt je důležitá a nestojí tolik peněz, na rozdíl od jiných těch kanálů, které dneska fakt brutálně jsou drahý a furt to zdražuje, tak ta komunikace, ta efektivita a ta návratnost tohle toho všeho, je to prakticky, ano, je to o tvým času často, protože musíš odpovídat, musíš večer u toho Netflixu prostě OK, tak ti to tam pípne, tak si na chvilinku dáš pauzu, odpovíš 3 minuty nebo 5, ale prostě napadne ti tam objednávka za 5, třeba 10 tisíc, anebo i za 500, ale ten zákazník za další měsíc to koupí třeba už za 5 tisíc, to je úplně jedno. To, no. Za mě toho to funguje naprosto geniálně a je to nejméně nákladný a nejefektivnější nástroj na, já bych řekl, marketingu toho e-shopu. A ne, jako neřeším to, že to bude perfektně brand a tedy příběhy, které si ty zákazníci o tobě jako sami říkají druhý den v práci. Přijde ten člověk, řekne, hele, to, co jsem včera zažil tady na tom e-shopu, jak mě poradili tady tamto, to nebudu ani rozebírat. To je prostě další benefity. A o tom se bavím detailně, já si myslím, že jste většina z vás, doufám, slyšeli to třetí video v rámci e-shop boostu, kde to všechno rozebírám a říkám. Takže fakt ta komunikace za mě je v tomto směru výborně fungující věc, kterou když uchopíte správně, tak si získáte obrovskou konkurenční výhodu, protože bohužel, možná bohu dík, dneska většina furt komunikuje tak, že mají velké rezervy a to je celý. No. Hele, možná Mário ještě, aby jsme to už úplně nenatahovali, ale jedna otázka, která dorazila, ještě mě zaujala a já bych na ní rád taky slyšel od tebe nějaký tip, je, jak vyřešit nebo jak nejlépe pracovat s naštvaným zákazníkem. Samozřejmě všichni jsme to určitě zažili. Někdo nám napsal, řekl nám prostě to, co se nám nelíbilo. Já vím, že jsme jednou posílal, tenkrát to byla nějaká heureka nějakého e-shopu a tam ten člověk, to bude úplně parodie, co on tam psal, jak ty lidi posílal do háje. To možná má někde ještě uložený. Tak to už je tamná cesta, že jo? Jo, Elektrokamík. Ten e-shop už neexistuje. Asi je logické proč, jo, protože on tam měl odpovědi na tu post paní trefné se nedá jako nějak reagovat a tak dál. Jo, takže se ani nedivím, že prostě ten e-shop už dneska nefunguje, když je takovýhle přístup k zákazníkům, jo, protože to je samozřejmě jako úlet. Ale jenom ještě co času ten chlap s tím musel trávit, odpovídat každému zákazníkovi, ale ještě tím způsobem, že každý ho posílal totálně někam, jako, ale brutálně. Jako. Vajna no, negativní recenze vedle druhý, ale on tam furt vysvětloval, proč jsou ty zákazníci blbí. No, ale to je jedno, to je extrémní. Jo, hele, na Heurece se to dá furt dohledat, takže jako stačí dát elektrokamík vyhledat a můžete si počít. Hele, naštvaný zákazník, jo, tam je jako ta vždycky otázka, proč ten zákazník je naštvaný. Jo, to je jako strašně důležitý. A ten zákazník může být naštvaný z mnoha důvodů. A já jich jako pár řeknu, jo. Jeden z častých důvodů, proč je zákazník naštvaný, je, že se mu to buď opozdilo, nebo dodalo nějak jakoby chybně, jo, a to chybně už si pod tím můžeme představit cokoliv, ať už ta rozbitá sklenice, jako kterou jsem zmiňoval od medu včera, nebo prostě na jinou adresu to prostě dopravce doručí, anebo pozdě. A teďka vlastně ten zákazník je samozřejmě naštvaný, to chápem, a teďka vlastně dost častá chyba, kterou tady vídám, je to mi nic, tu dopravce, jo, a vy, ale on volá vám, protože vy jste, jako u vás se to objednal, je to váš biznis a vy jste si sjednali nějaké dopravce, jo, bohužel tady těch voleb až tolik nemáme, že jo, všichni jedeme ty stejné, ale vy máte páky na to dopravce, protože i tu dopravu chybnou vy můžete reklamovat to dopravce, nemůže to reklamovat, bohužel ten zákazník, musíte to reklamovat vy. Takže i zde je vaším jako úkolem vlastně tu jako reklamaci nebo tu námitku toho zákazníka přijmout a vlastně jakoby zpracovat. Jo, to je první. Druhý, to s tím trošku souvisí, je takový to opožděný doručení a tam je to, že vlastně ten zákazník má nějakou potřebu něco koupit. Ukazuju to rád na příkladu babičky, která prostě dneska je středa. Vy jste jí měli doručit hračku, kterou měla vlastně v pátek dát svému vnoučkovi na oslavě narozenin. A
protože prostě ta babička ten dárek stále nemá, tak ona je naštvaná a volá vám, prostě kdy ten dárek už bude mít, ona je ve stresu, protože jí vůbec nejde o ten dárek, jako jde o ten pocit, který ona bude mít, až ona ten dárek předá tomu vnoučkovi a uvidí ty jeho rozzářený šťastný oči. Jo, ty babičce je úplně jedno, jaký dárek prostě to dítě chce. Takže jde o ten pocit, že je jako super babička, protože potěšila toho vnoučka a ten vnouček je šťastný a zjistí s tím autíčkem. A vy vlastně obíráte tady o ten pocit toho štěstí, který ona má. A tudíž z toho hnedka je samozřejmě potom nějakým způsobem naštvaná. A takový třetí nejčastější způsob, nebo důvod, který je, tak je, že ty lidi prostě neumí komunikovat jinak. Jo? Schválně klidně je na straně 3, 6, 7. Jo? A schválně se tady můžeme zodpovědět, kolik hodin mezilidské komunikace jsme na škole na základní či střední měli. Jo? Minula. Jo? Takže nikdo nás neučil komunikovat. Prostě naučili jsme se komunikovat nějak. A je určitá skupina lidí, jako, a není až tak úplně malá, zase jsou na to nějaký průzkumy, který se prostě jako vytrénovali v tom, že pokud něco chtějí, tak si to musí vyřvat. Jo? Musí se to vyřvat v práci, musí vyřvat na zaměstnance, musí vyřvat na šéfa, musí na něj aspoň stěžovat, jo? Musí vyřvat na kolegy, prostě musí vyřvat na kámoše v hospodě a prostě furt jenom na někoho řvu, abych jako si prosadil to nějaký své. A oni stejně tak tady lidi pak komunikují samozřejmě s těmi e-shopy, a snaží se vyřevat to své, jo? Snaží se vyřevat to pořadí, že jim budete jako odpovídat, že na ně budete vůbec reagovat, snaží se vyřevat slevy, snaží se prostě něco vyřevat, jo? To, co normální člověk normální domluví, tak prostě někteří lidi řvou. A toto jsem jako tento koncept se nechápal, bohužel jsem se to dočetl v chytrých knížkách a i z těch náslechů hovorů je to zcela jako praktické. Takže to jsou taky jako vstupy, proč vlastně ty zákazníci jsou naštvaní, něco se pokazilo. A samozřejmě v drtivé většině případů je to naší vinou, když jako pominu ty dopravce, ale i to je jako část té naší viny, tak upřímně se samozřejmě tomu zákazníkovi omluvit, přijmout tu zodpovědnost, neházet to nikam bokem a konstruktivně to řešit. Samozřejmě na té zákaznické péči ne vždycky dokážeme všechno vyřešit v tu chvíli tam. Jo, třeba jako reklamace a takové věci to nevyřešíte jako na první dobrou, aniž byste ten produkt viděli. Takže říct tomu zákazníkovi, jaké kroky povedou k tomu, že se to vyřeší a kdy mu dáte případně vědět s odpovědí. Jo? Protože jedna z těch nejhorších věcí, co zákazník právě může zažít, je, že neví. Neví, ta babička neví, kdy ta zásilka přijde a ona je z toho ve stresu. Jo? Takže dát vědět, kdy se to vyřeší, kdyby se to náhodou mělo trošku protáhnout, tak samozřejmě dát včas vědět tomu zákazníkovi. Jo, takže prostě přímo to komunikovat otevřeně. Úplně nutně nechodit do těch slev. Jo. Dost často vidím třeba, že ty zaměstnanci, právě ty lidi na té podpoře, jako který, ty operátoři, kteří komunikují s tím zákazníkem, tak jenom, aby se takového jako trošku náročnějšího klienta zbavili, tak už mu tam šupou slevy. Jo. Já jsem jako velký nepřítel slev, slevy nedáváme, nepoužíváme. Prostě myslím si, že vždycky se to dá jako vybavit jinak a vždycky, než dát slevu, tak já radši dám nějaký bonus k tomu, aby jako jsem zvýšil tu hodnotu, než abych jako nutně snižoval tu cenovku. Ale bohužel ty operátoři jako se snaží, jako Ježíš Maria, problém, jak se ho zbavím, sleva, šup, vyřešeno. A bohužel ta sleva ne u všech zase jako je to správné řešení, jo? Ty lidi potřebují něco, a ne tu slevu, jako jim ani nejde o ty peníze. Jo, ty babičce, když dáte 50% slevu, tak jí to bude na prd, když jí nedoručíte ten dárek a ona nebude tou úžasnou babičkou. Jo, ona prostě jako ví, za kolik to koupila. Takže přímo tu zodpovědnost, začít to řešit. A pak jsou tam další věci, jako vlastně ta energie, se kterou třeba, když se budu bavit teďka o telefonu, jo, maily, jako to už jsme celkem jako probrali, a když se budu bavit teďka o tom telefonu, kde ten zákazník může nastoupit s nějakou jako kadencí, tak nikdy není dobré mu tu kadenci jako vracet zpátky. Zase jsem to v těch následcích jakoby viděl. A viděl jsem to i v mailu, že zákazník napsal velkými písmeny, kapitálkami prostě mail, nebo jakože křičel, že jo? A ten operátor na něj křičel zpátky, jo? Taky mu to tam vrátil těma velkýma písmenama a ještě strohejma větama, jo? To bylo úplně prostě hádka jak jako vyšitá. A krásný materiál zase prostě do prezentací a pak na tom workshopu, kdy jsme to probírali, tak tam celé publikum padlo smíchy. Jo. To bylo v dost velké firmě, tam bylo 40 lidí na tom školení. A všichni padli smíchy a jenom jeden se nesmál. Jo. A jako asi víte, kdo se nesmál, že? Protože ten svůj mail poznal.
Takže to, takže samozřejmě já tam vždycky začal ty jména, aby jako před tím týmem nebylo vidět, jako čí to je, ale jako ty, že to poznáte, co jste psali vy. Takže když se budeme bavit o tom telefonu, tak nikdy nevracet tu energii jako zpátky, to nikdy nedopadne dobře. Ale pokusit se toho zákazníka uklidnit a k tomu pomáhá taková jako věta, kde vy vlastně to vztáhnete jako na sebe, jo, jako omlouvám se, rád bych vás přerušil, není mi to příjemné hovořit tady v tom tónu, jestli bychom to mohli prostě dát do nějaké normální roviny, velmi ráda vám s tím pomůžu a ten problém společně vyřešíme, jo, že to hodíte jako na sebe, že vám to není příjemné a ten zákazník si najednou uvědomí, že on řve na vás, jo, on jako má problém s e-shopem, mu jedno, kdo to vezme, že jo, kdo tam sedí, ale najednou si uvědomí, aha, na druhé straně je nějaká osoba, které to není příjemné, a zvolní. Tohle to dost často funguje. V té drobné procentu případu, kdy to nefunguje, tak prostě tomu zákazníku, když minutu na vás řve prostě, uděláte tohle, tak prostě řeknete, já se velmi omlouvám, a já se pokusím tady k tomu dohledat informace, teďka ten telefon položím, za 5 minut vám zavolám zpátky, mezi tím si dohledám všechno, co k tomu potřebuju a budeme pokračovat v řešení vaší situace. Nějakých 20-30 případech, když jsem takovýhle náslech jako měl, když jsme tady to aplikovali a pak jsme dělali náslech těch hovorů, ani v jednom z těch, nevím, kolik bylo, 25 a 20, nevím, prostě to je jedno asi, ani v jednom z těch případů se nestalo, že by ten zákazník znovu po těch 5 minutách řval. On byl naopak překvapený, že jste mu zavolali zpátky. On to nečekal, on si myslel, že ho prostě odpálkujete jako pryč, jo. Takže to jsou ty jako velmi, velmi jako naštvaný a ty řvoucí zákazníci a to jsou jako takové dvě cesty, jak je specifikovat. Ty, co řvou furt, položit, samozřejmě s těmi větami, co jsem řekl, a ty, pokud vám to jako není příjemné, což samozřejmě nikomu není příjemné, když na vás někdo řve, a tak říct prostě tady to, že stáhnu to jako na sebe a že maximálně se pokusíte víc stříct a pomoci. Skvělý. Já taky vždycky říkám, že reklamace je nejlepší forma reklamy a jako já si myslím, že to tak je. A když máš opravdu problém, tak v tu chvíli poznáš kvalitního pojišťováka, to je to stejný, protože když ti prodávají pojistku, tak ti slibují, já nevím, co všechno, a když se ti pak něco stane, potřebuješ tu pojistku jakoby jí použít na tu tvoji situaci, tak v tu chvíli, jak se ten pojišťovák stará a jak to všechno dopadne, tak já říkám, tam se láme chleba. A stejně tak je to i tady, no, přesně tak. A já to dávám třeba i na příkladu ty hebrejky, jak jsme ji na začátku tady rozebírali jako ten špatný příklad. Tak ten dobrý příklad je tam, i když ti to tam někdo naloží z těch zákazníků a ty naopak to přesně takhle stáhneš i na sebe, řekneš, já vždycky říkám, hele, moc se omlouváme, stala se chyba a vím, že třeba kolikrát se stane i to, že ten zákazník ti tam říká něco, co prostě pravda není. On ti tvrdí, vy jste měli skladem a skladem jste mě to neposlali, já jsem na to čekal, já nevím, co všechno a já moc dobře vím, že ten třeba půl roku už v nabídce je tam je na dotaz. Ale prostě nebudu mu říkat, vy jste blbej, tam je na dotaz, vy neumíte číst, ale řeknu mu, hele, stala se chyba, my ji bereme, uděláme takové opatření, aby se to už nikdy neopakovalo a moc se omlouváme a vám jako omluvu posíláme i dárek, my vždycky posíláme fyzicky třeba sportovní láhev, která nás stojí v nákupu 20 korun a my mu pošleme těm našleným zákazníkům, když se taková situace stane, takovouhle věc, takový malý dárek, který nás fakt stojí 20 plus poštovní, že to dáš 100, ale ten zákazník, co se stane, ty ho tak ozbrojíš, že se nám stává z velký procentu případů, že oni pak tu recenzi smažou na ty HVDC ještě, protože já jim pak třeba za týden zavolám, jestli to přišlo, on jo, je úplně odzbrojený, protože kdo ti dneska pošle dárek domů jako omluvu, i když víš, že jsi prostě na něj mu říkal něco, co ani ještě nebyla pravda, jo, takže prostě pak ho poprosím o to, jestli by teda to nemohl upravit, že to samozřejmě to. A když to neupraví, tak já říkám, není to škoda, ta negativní recenze tam je. A ty si tím děláš reklamu pro další zákazníky, kteří vidí, že když se jim stane něco podobného, že se s ním bude jednat slušně a že se nikdo neschovává, nestrká do hlavu do písku a jedná naprosto transparentně a není to takový přesně, jak jsme si říkali, tam ten první e-shop, kdy tam úplně z těch zákazníků dělal v fouzovkách voli. Takže i z takových špatných recenze se často dá přetavit to k tvýmu prospěchu, protože si tím uděláš dobrý jméno před ostatníma zákazníkama, protože dneska hodně lidí chodí na tu hebrejku, než si jdou nakoupit třeba u tebe a dívají se, co se tam děje, jak jsou zákazníci spokojení a nebo ne. A samozřejmě, co všechny zajímá, nečtou moc ty zelené věci, protože to je samozřejmost, ale koukají, kde je tam ten červený palec dolů. A podle toho, když vidí, že tam na to zareaguješ jako fakt super, tak si řeknou, aha, tak já nemám problém tady nakoupit, nebojím se. Naopak, když uvidím, že tam prostě něco nefunguje, tak díky tomu tam už pak nenakoupím. Takže paradoxně. Špatná recenze za mě je dobrá recenze, protože když si umím dobře pracovat, tak prostě ji vytěžím ke svým kladným bodům, nebo si to zase využiju jako o mě, že vypovím těm zákazníkům, jak to opravdu u nás funguje. A když to funguje správně, tak se člověk nemá za co stydět. A buď se stane chyba, je to normální, tak se stává, anebo se i nestane, tak to prostě vysvětlím tak, abych z toho získal co nejvíc, když už se to stalo, když už jsem tam ten palec dolů dostal. No.
Jo, plus ještě tady klidně můžete využít i tu tabulku, co jsem ukazoval na zaznamenání té zpětné vazby. Tam si zaznamenáte, že vám ten zákazník řekl prostě něco vyřešil, nebo třeba když vám nahlásí nějakou chybu na e-shopu, že vám něco nefunguje. A vy to opravíte, tak pak tomu zákazníku zavolat nebo napsat mail, že jste to vyřešili. Jo, my tady to třeba děláme vlastně jako v rámci aplikace, když máme nějaký požadavek na novou funkcionalitu, my si to zaznamenáváme a když tu novou funkci uděláme, tak těm zákazníkům napíšeme, že už tu funkci máme. Jo, a my jsou, jak říkal Dan, odzbrojení, že vlastně jako tam se to vyvíjí a vyvíjí se to tak, jak oni si to přejou. Ale může to být jako chyba v tom e-shopu, a to může být i technická, ale třeba pro vás, kteří jste jako netechničtí typy, tak vám to přijde jako banální, jako proč by měl říkat někomu, že jsem opravil JavaScriptovou chybu v e-shopu, jako jo. Ale ten, co vás třeba na ní upozornil, tak pro ně to jako důležité, protože on je třeba JavaScriptový vývojář a mu to přijde jako zajímavá věc, nebo jako důležitá věc, prostě aby ty weby fungovaly jako bezchybně. A v tu chvíli on vlastně, když mu dáte vědět zpátky, tak vlastně pohladíte to jeho jako ego, poděkujete mu a jako pustíte se do diskuze někde, kde je ta jako jeho silná stránka, udělá se tam nějaká vazba s váma, posílí se ten brand a vlastně ten zákazník pak si na vás třeba jako někde vzpomene. A minimálně je to ten jako důvod ke komunikaci, jo? My furt hledáme jako ty důvody ke komunikaci s těmi zákazníky, prostě jak bychom jim poslali nějaký newsletter a jako aby jsme jim poslali nějaký mail a ty zákaznický přesně se ty jako důvody nabízí, jo? Ty dotazy, přesně všechno, jo? Pak to sklouzává k tomu, že posíláme e-mailový blásty na celou databázi, prostě něčeho, čeho se chceme zbavit, prostě nebo na to máme slevu, akci a tak dál. Ale vlastně tady to jsou ty případy té zákaznické péče, té komunikace a toho budování toho vztahu. Jo, já veškerý newslettery vždycky odhlašuju, nebo respektive zaškrtávám takový to, nechci zasílat newslettery prostě z každého e-shopu, kde něco kupuju. Takže tam se mnou nemá šanci vybudovat tu vazbu. Ale když někdo právě se mnou jako komunikuje, něco mě jako poradí, zareaguje zpátky a nikdy ta one-to-one komunikace není zakázaná. Jo? To není spamování, jo? To je prostě normální komunikace. Jako mezilidská, jo? A mezibiznisovo lidská. Takže tam vám nikdo nezakazuje to těm zákazníkům dát vědět. No a když je to prostě z toho zákazníku jako za měsíc, tak je to prostě plus 100 kontaktů, který jste měli a to je třeba za rok, to je 100 objednávek třeba, jo, pokud prostě máte nějakou jako rozumnou retenci a plus je to ta pozitivní zpětná vazba a to rozšiřování toho word of mouth, toho, jak se to říká česky, prostě toho ústního doporučení, kde přesně, jak říkal Dan, pak přijde do práce a tam to řekne kolegům, jo, nebo prostě pozdílí to na sociálních sítích. A třeba jako o zákaznické péči rohlíků, jako slýchám, vídám na sociálních sítích ledasco, jo, jako, prostě, jako v tom pozitivním, jo, jak to jako lidi chválí a já osobně taky jako velmi. A tímto zase, jo, já jsem jako třeba nic na zákaznickou péči košíku nečet. Na jako zákaznickou péči i Teska jsem taky nečet, jo. Jak jsou jako super, jo, já jenom čtu, jak jako prostě doručuji někde něco pozdě a tak dále, jako ty co si dost stěžovat. Těch samozřejmě u rohlíku je taky pár, ale i jako těch mega pozitivních na ty ostatní prostě nečtu. Nejsou to. A já jsem na to jako hodně senzitivní, protože to je jako moje téma, kterým se jako živím, který mě baví. Takže to jako vnímám zrovna okolo to zákaznické, jo. Takže proto je to podle mě jako velmi důležité. Já si dovolím úplně na závěr doplnit tomu za mě takový ještě dvě věci, které si teď říkal Mário k tomu, když se stane nějaká ta situace, ty to opravíš a zákazníkovi to pak napíšeš. Za mě je to super myšlenka. My jsme samozřejmě taky v čase přemýšleli, jak z toho vytěžit ještě úplně, nechci říkat co nejvíc, ale jak s tím pracovat ještě trošičku dál, protože samozřejmě ty to pošleš tomu zákazníkovi, on to přijme, buď si řekne dobrý, tak to vylepšili, OK. Samozřejmě se tam může stát i to a stává se to často, že on díky tomu, že vidí, že jsi mu napsal, tak ve výsledku třeba v první fázi u tebe neudělá jako objednávku a pak si řekne, tady oni s tím docela pracují, je i překvapený, že si vzal z toho jeho přání k srdci, zase záleží samozřejmě i na tom kopy a jak to tam podáš, když to řekneš, ale fakt jsme na tom zamakali, měl jste pravdu, já nevím co všechno, opravili jsme tady výsledek a já nevím co všechno, takže super. On může udělat tu objednávku, stane se z ní ten stálý zákazník, co jsme se o tom bavili, to je jasný, ale druhá věc je ta, že se to dá perfektně využít i v rámci tvýho marketingu, kdy ty to vezmeš a ukážeš tohleto třeba na tvých sociálních sítích. A řekneš, ještě jednou děkujeme Pepovi, že nám řekl, aby jsme si opravili tohle. My jsme to opravili perfektně díky a tedy si mu, oni tady reagují na připomínky těch lidí, vyvíjí to, víš, že to dokážeš ještě po té fázi, jak to říct, marketingově trošičku využít, protože já vždycky jsem, to prostě říkám i v rámci mých programů, že je dobrý, když cokoliv děláš, ale ty to, když to děláš, tak to pak musíš ještě umět prodat. Ještě to dát prostě vědět. Toho to není, že bys to dával na schvál něco, ale prostě když už jsem to udělal, tak se zamyslet, jak to můžu ještě zrecyklovat nejenom tomu Pepovi tu informaci, ale dalším stovkám, tisícům možná lidí, kteří chodí na moje sociální sítě, i v tom newsletteru. Prostě dát, hele,
máme pro vás jednu tady informaci, minulý týden jsme opravili nebo minulý měsíc to a bylo to na základě Pepi. Pepo, ještě jednou děkujeme a pokud máte něco, tak nám napište, ale si řeknou, minimálně to na ně působí pozitivní vědomí a emoci, si řeknou, wow, tady to někdo dělá trošku jinak. Mm-hmm. Takže za mě taková prostě věc, která zase nic tě nestojí a dokáže prostě působit na to, co dneska rozhoduje, jak já říkám, v marketingu to jsou věmy a emoce, to je celý. A tohle to je jasný důkaz potom pro ty lidi, že si na to můžou šáhnout a vidějí tu realitu, jak opravdu ten e-shop funguje, že, a jak já říkám, fakt, že je tady něco jinak a to je hrozně moc důležitý. No. Mm-hmm. Hele, super, já ti moc děkuju za dnešní povídání, pro mě to bylo moc příjemný, i sám jsem získal takových plno zajímavých myšlenek a věcí, které vím, že se dají v rámci tohoto vylepšit. Možná to vysílání nám celkově i ven, nejenom pro účastníky e-shop boostu, že bych to dal i na YouTube kanál e-shop restartu, aby se k tomu dostalo co nejvíc lidí, protože si myslím, že ty informace byly fakt skvělý a zrovna ty konce konkrétně před těma Vánocema se hodí, aby si ty e-shopaři uvědomili, že ta zákaznická péče je věc, která fakt nestojí tolik, většinou to je o tom čase a o ty energii. A když se to dobře rozvrhneš, tak minimálně ty 3 měsíce se kousneš tečka konec, protože o tom to je, o tom ten náš biznis je, jinak bychom to nemuseli dělat. A aby z toho dokázali vytěžit maximum, no, a pomohlo jim to i si to sami vyzkoušet v praxi, že fakt ta zákaznická péče funguje za mě perfektně, no. Když to děláš aspoň tak, jak bys to z části měl dělat, já říkám jinak než většina ostatních, bohužel bohudík, a tak to prostě přináší ty výsledky. No. Tak jo, hele, děkuji ještě jednou moc, Mario, za dnešní povídání. Já doufám, že i ostatní získali celou řadu jako zajímavých informací a myšlenek. Pokud máte ještě nějakou otázku na Mária, tak když tak napište, dáme ještě chviličku možnost, že byste mohli něco Máriovi položit, nějaký dotaz, a pokud nebudete mít, tak mě ještě napadá případně, pokud si vzpomenete třeba trošku později, anebo pokud to budeme na tu pátou dávat ze záznamu, jasný. Tak tady případně potom ještě kontakt na mě, jo, moje telefonní číslo a moje mailovka, nebo pak jsme se bavili o supportboxu, tak případně i na kolegy, nebo mě to přiřadí, jo, ale mariorozensky.cz, moje jméno s infem. Tak kdyby vás cokoliv napadlo později, nebo jste se tady báli zeptat, nebo nechtěli jste se do toho pouštět, tak není problém, napište mi, zavolejte mi a pořešíme osobně. Skvělý. A mrkneme, jestli tam přiskočila nějaká otázka, nebo ne. Já tady mám tvůj obrazovku, vidím. Nepřišlo tam teda jako nic. Tak jo, takže pomalinku se teda rozloučíme, ať to už nenatahujeme. I tak to mělo hodinku a půl, ale byly to za mě fakt jako praktický informace a super know-how kolem toho, jak fakt využít tu zákaznickou podporu pro váš prospěch, nebo pro to, jak by měla fungovat budování toho brandu a potažmo i třeba navýšení těch počtu objednávek a nových zákazníků, stálých zákazníků, to je úplně jedno. Takže ještě jednou, Mario, díky a já se s vámi budu těšit na slyšenou, viděnou v případě dalších živých vysílání v rámci členské sekce programu e-shop boost. A samozřejmě, pokud by vás zajímaly ty informace do větších detailů, které jsme tady dneska nakousli, tak se můžete mrknout i pro YouTube dávat ven tohoto video, jak jsem říkal, tak na e-shop restart a program e-shop boost, kde tyhle ty věci, jak jsem říkal, v těch třech krocích za mě ty klíčové věci, které dneska v tom e-shopu rozhoduju o tom, jestli ten e-shop bude úspěšný nebo jestli bude efektivní a nebo ne, tak je tam rozebírám do větších detailů a je to tam prostě ještě víc, bych řekl, rozpitvaný, tak aby to každý dokázal pochopit a hlavně vzít a aplikovat na těch svých projektech e-shopech. Tak jo, super, ještě jednou, Mário, díky moc a ahoj a děkuju všem. Lucka píše, že taky děkuje, že to bylo super, jsme rádi, že se vám to líbilo a loučíme se i s vámi. Tak jo, ahoj. Ahoj.